Je toľko hodín, koľko práve je. Ak máte na svojich hodinkách viac alebo menej, nie je to naša vina, pretože my začíname vždy včas. Ale nemôžeme zaručiť, že tiež včas skončíme. Začína sa totiž Hodina vlka. Dobrý večer, vážení poslucháči, vítajte pri počúvaní ďalšieho dielu relácie Hodina vlka, ktorým my dnes dovolím si tak povedať, že my vlastne plynulom ním asi naviažeme, teda nie asi, ale určite naviažeme na ten náš rozhovor z konca minulého mesiaca, kedy sme sa mi v rámci vtedajšej hodiny vlka venovali aktuálnym výsledkom ukrajinskej protiofenzívy. Možno si na to spomínate. Vznikla tam taká celkom zaujímavá situácia, kedy počas nášho rozhovoru hovoril môj kolega Vlčko o rozporuplných výsledkoch dlho očakávanej, ohlasovanej ukrajinskej protiofenzívy, ktorá ako si nie a nie prísť. A práve v tom čase, počas toho nášho vysielania, sa zrazu teda objavila informácia, to bolo tak v druhej polovici relácie už skôr ku koncu, sa objavila informácia, že sa teda mal ukrajinským jednotkám podariť nejaký výrazný prielom. Myslím, že to bolo niekde pri obci Rabotino a tam v tom okolí, s tým, že následne mali dosiahnuť ukrajinské vojska aj ďalšie úspechy v tých priľahlých obciach, odkiaľ mali vytlačiť teda ruské jednotky. No a samozrejme, okamžite sa objavila informácia z ukrajinského vedenia, že teda práve tento úspešný prielom, ktorý sa teda objavil počas našej relácie, tak práve to je vlastne začiatok toho, tej dlhosľubovanej ofenzívy. No, tak sme sa pýtali, kde je tá ofenzíva, stala sa teda aspoň podľa toho, ako to tvrdili tie ukrajinské zdroje, tak počas našej relácie. A toto sa teda udialo, ako spomínam, počas relácie Hodiny vlka dokonca, a to je na tom akoby to najzaujímavejšie, že nám sa už vlastne čosi podobné udialo v podstate druhýkrát. Ja si spomínam, že pred nejakým časom, ja som to aj v relácii hovoril v tej minulej, pred nejakým časom, to bolo ešte v tých dávnejších dobách, sa Vlčko pýtal, a zase takisto, a to bola ešte vtedy tá prvá chystaná ofenzíva ukrajinská, že kde je teda tá dlho ohlasovaná ukrajinská protiofenzíva? No a v podstate okamžite po týchto jeho slovách sa rozbehla Ukrajina do útoku. Spomínate, že teda v rámci tej prvej protiofenzívy to bola tá, kde napokon sa Kievu podarilo obsadiť významné oblasti v okolí Charkova, Chersonu a tak ďalej. No, prečo toto vlastne všetko spomínam? No už preto, prečo som o tom hovoril už aj v tej minulej relácii, že ja sa už normálne, vážení poslucháči, a naozaj nefalšovane, ja už sa bojím túto tému otvárať, túto ukrajinskú protiofenzívu, lebo vždy potom, keď my ju otvoríme a nejak sa o tom rozprávame a väčšinou to bolo tak, že sme hovorili o tom, že tí ukrajinskí vojaci teda ako nejaké veľké úspechy nemajú a tak, vždy vtedy sa niečo stalo a Ukrajinci vyrazili do útoku a tak. Normálne sa už bojím tú tému otvárať, lebo zasa niečo vysrstí. Očakávam niečo podobné asi aj počas dnešnej relácie. Ak teda sa to už stalo tradíciou, tak dnes teda do tretice by sa malo niečo takéto udiať, pretože, ako teda naznačujem celý čas, my sa budeme dnes opäť venovať okrem iného tej ukrajinskej protiofenzíve s nadväznosťou, ale samozrejme aj na ďalšie témy, ktoré s tým všetkým súvisia. No a teraz k tej pointe, že čo vlastne k tej ukrajinskej ofenzíve, tak ja by som vám teraz prečítal pár citácií z jedného článku, aby sme mali taký prehľad, že to je taká sonda do našich médií. A teraz vôbec nemyslím to nejak kriticky, ani nejak inak. Proste mám tu jeden článok z portálu Štandard, a myslím si, že naozaj je to taká celkom dobrá sonda do toho, ako aktuálnu ukrajinskú protiofenzívu vidia naše médiá na Slovensku, ako sa to u nás teda podáva. Takže niečo vám z toho článku zacitujem. Tak teda mohutný ofenzívny nápor Kieva pokračuje. Podľa najnovších správ sa do operácií na južnom fronte zapojila jedna z najschopnejších a najlepšie vyzbrojených ukrajinských brigád. Ak sa potvrdia najnovšie správy o úspechoch na Záporožskom fronte, síly Kieva môžu stáť na prahu významného prielomu.
Zrejme najpozitívnejšou správou posledných dní, píšu v Štandarde, bolo dobitie obcí Urožajne v Donetskej oblasti ukrajinskými jednotkami. V danej lokalite, ktorá sa nachádza na hraniciach medzi Donetskou a Záporožskou oblasťou, vedú sily Kieva od začiatku júna ofenzívne operácie, ktoré sa koncom ostatného mesiaca ešte zintenzívnili. Urožajne leží hneď vedľa ďalšej oslobodenej obce Staromajorské, ktorú Ukrajinci obsadili 27. júla. Najdôležitejšia časť protiofenzívy však zrejme prebieha o necelých 100 km juhozápadne v blízkosti mesta Orechov, ktoré kontroluje Ukrajina. Už skoršieho avíza z prostredia Pentagonu je cieľom Kieva prelomiť v tejto lokalite ruské línie, prekonať mínové polia a iné opevnenie a postupovať smerom k mestu Tokmak. V prípade úspechov je cieľom Kieva postupovať k mestu Melitopol a získať prístup k Azovskému moru v blízkosti miest, kde sa poloostrov Krym spája so zvyškom ukrajinského územia. 2000 člená 82. letecká útočná brigáda, ktorá je nabitá bojovými vozidlami Marder a Stryker a britskými 69-tonovými tankami Challenger 2, sa očividne v posledných dňoch rozbehla okolo Rabotine v Záporožskej oblasti na juhu Ukrajiny. Píše o tom časopis Forbes. Tanky sú v službe spomenutej 82. leteckej útočnej brigády, ktorá sa v tejto lokalite pripojila k 46. a 118. brigáde. A v tomto smere časopis Forbes píše, že tieto dve brigády boli jednými z posledných veľkých jednotiek, ktoré ukrajinský generálny štáb držal v zálohe po vyslaní týchto formácií do boja. Ukrajinci výrazne zvýšili svoju palebnú silu pozdĺž jednej z hlavných osí protiofenzívy a zároveň aj šance na zrýchlenie postupu a väčšie územné zisky. Viacerí vojnoví blogeri, píšu ďalej v denníku Štandard, upozorňujú, že od zapojenia elitných jednotiek ukrajinská armáda v Orechovskom sektore výrazne postúpila vpred. Nemecký vojnový reportér William Röpke napísal pre denník Bild, že novo nasadené jednotke sa pri obci Rabotine podarilo preraziť ruské obranné línie, prečo sa im to malo podariť najmä vďaka obrneným transportérom Marder, ktoré teda Kievu dodal Berlín. Čiže vidíte, čítame o samých teda akoby úspechoch ukrajinskej strany, aj keď teda časopis Forbes nasadenie elitnej brigády s hojným počtom západnej techniky označuje nielen za dobrú, ale zároveň aj za zlú správu, pretože nápor novonasadených jednotiek v okolí Rabotine podľa neho môže viesť k rýchlym a významným ziskom pre sily Kieva, ale periodikum sa obáva, že ak Rusi pri Rabotine dokážu udržať veľký, ale asi len dočasný nárast ukrajinskej bojové sily, mohli by sa nakoniec dotýknúť pozícií, v ktorej budú môcť Ukrajincom úder vrátiť. No a ten článok ešte, je tam jeden odsek, ktorý vám prečítam. A zrejme aj pre správy z frontu a uvedomenie si obrovských, nielen peňažných a materiálnych, ale aj ľudských nákladov na pokračovanie ukrajinskej protiofenzívy začínajú nad možnosťou urovnania konfliktu aj za cenu územných strát uvažovať aj funkcionári NATO. Do povedomia verejnosti sa pred pár dňami dostalo vyjadrenie človeka z vyšších kruhov velenia Severoatlantickej aliancie, ktoré napriek tomu, že nejde o oficiálne stanovisko NATO, naznačuje, o čom sa v kuloároch aliancie môže diskutovať. Totiž to vedúci kancelárie generálneho tajomníka NATO vyvolal vážne vyjadrením, že Ukrajina by sa mohla stať členom aliancie, čo by zrejme znamenalo uzavretie mieru, výmenou za to, že sa vzdá časti svojho územia. Tento pán, volá sa Stian Jensen, sa takto vyjadril v rozhovore pre norské nejaké noviny a zdôraznil, že takéto rozhodnutie by mal ale teda prijať samotný Kiev. No okamžite na to sa ozval Bielý dom, že takéto myšlienky, že to všetko poprel, nič na tom nie je, to je nepresné, povedal pre novinárov hovorca Americkej rady pre národnú bezpečnosť John Kirby. A teda ten hovorí o tom, že na Ukrajine je na Ukrajine, aby sa rozhodla, kedy sú vhodné podmienky na to, aby sa pripojila k akýmkoľvek rokovaniam. Čiže, a potom po ňom aj šéf NATO Stoltenberg to takisto veľmi rýchlo uhral do auta, že to vôbec také nič sa nedeje, o ničom takom nediskutujeme, práve naopak Ukrajinu ďalej podporujeme. No, tak vážení posluchači, ak teda by som mal naozaj na takú základnú sondu do toho, čo sa dnes u nás v našich médiách tak nejak ako momentálne prepiera ohľadom tejto
ukrajinskej protiofenzívy, ale ako ste počuli, nie len jej, ale aj potom tých následných vecí ohľadom nejakých rokovaní o výmene územia a tak podobne. Tak to nejako to naozaj v tých našich médiách momentálne vyzerá. S tým, že to je práve veľmi lákavá téma, ja verím, že sa k nej dostaneme a že ju okomentujeme, tá výmena územia, možná výmena územia Ukrajiny za nejaké jej členstvo v NATO. Tak to nejako to vyzerá v našich médiách, v tých médiách, teda, ktoré odporúča aj túto pán Pellegrini čítať, ale tak že porozprávame sa my dnes o tom opäť trošku, že sa opäť na tú Ukrajinu vrátime. Aj keď skôr ako ešte privítam môjho kolegu Vlčka, ešte teda, aby som nezabudol, jedno ospravedlnenie, a to sa týka konkrétne relácie Listáreň. Ja som vám v tej poslednej relácii, ktorú sme spolu vysielali s Vočkom, slúbil, že teda Listáreň si dáme, že teda nie je na budúci týždeň, ale o 2 týždne neskôr, keď sa ja vrátim z dovolenky, ale potom sa stala situácia, že som sa z dovolenky vrátil o deň neskôr, ako som plánoval. Čiže z toho dôvodu Listáreň nebola. Takže tie maily ostali nevybavené, za to sa vám nakoniec ospravedlňujem, ale naozaj nebol v tom žiaden iný zlý zámer, len čiste takáto technická záležitosť. Takže to som ešte chcel povedať na úvod, na toto ospravedlnenie, aby to teda bolo jasné, že túto reláciu sme, napriek tomu, že som ju avizoval, neodvysielali. No a ja už vlastne teraz čo? Môžem privítať Vlčka, môjho kolegu na Skype. Vlčko, dobrý večer, ti prajem. A dodávam, že Vlčko je zakladateľ, ak by ste to nevedeli, a prevádzkovateľ internetového portálu Kosa. Dobrý večer. Děkuju za přítání, Borisku. Zdravím tebe, zdravím samozřejmě všechny naše věrné posluchačky a posluchače Slobodného vysílača a Hodiny Vlka, zejména, ať už jsou na země kouli kdekoliv. Já tam mám ale echo. Někde. Počkaj, tak zkusme teraz. Tak to zkusíme, teď je to dobrý, teďko žádný echo není. Dobré. No. Já se vrátím k tomu tvýmu úvodu, co jsi říkal. Ano, zatím se nám povedlo vždycky, když jsme mluvili o ukrajinské ofenzivě, tak zřejmě asi způsobit to, že situace na frontě nějakým způsobem obživla. Já se na to pamatuju dobře, to bylo loni začátkem září, kdy jsme se toho poprvé dotkli a já jsem tenkrát sebevědomě prohlásil ukrajinská na tvůj dotaz. Ukrajinská ofenziva a co to a jak to vypadá, jako bych se slyšel. Mm-hmm. A ona se potom rozjel ten ukrajinský nápor v Charkovské oblasti, kde získala Ukrajina významný územní zisky, ale ta situace byla naprosto a diametrálně odlišná od toho, co je dnes. A já do dneška nechápu, jak je možný, že selhal ruský průzkum, ruská rozvědka a elektronická rozvědka, že ten útok Ukrajiny nebyli schopni Rusové identifikovat a nechali tam opravdu policejní jednotky, tam Ukrajina zautočila s převahou nejméně 10-1, proti něm stály nějaký místní policajti a takový prostě policejní jednotky, který pokud nechtěli být zajímutý, tak se museli rychle stahovat, jo. V Chersonu tam ustoupili Rusové, to jako já slyším neustále, jak i v Chersonu ta ukrajinská ofenzíva loni zafungovala. Ano, nezafungovala, tam zafungovalo rozbití té kachovské hráze, po který se jezdilo, to byla jedna transportní trasa, druhá trasa byla přes Antonovský most a vzhledem k tomu, že se Ukrajině povedlo Heimarsama, tyhle dvě spojnice velmi narušit, tak Rusové se rozhodli, že se stáhnou z pravýho břehu Dněpru. Aniž by byli vojensky ohroženi, já jsem schopný do dneška najít články, kde Ukrajinci píšou, že to může být past od Rusů a tuším, že asi 3 dny okolo toho území velmi opatrně našlapovali, než přišli do Chersonu. Ne proto, že by proti ním stál nějaký protivník, ale proto si mysleli, že to je léčka. Jo. Takže to jsou ty dvě slavné ukrajinské vítězství a od Kyjeva se Rusové stahli v dubnu v domnění, že teda bude podepsaná ta smlouva a bylo to z její strany gesto dobrý vůle. No a teďko máme co dočinění s plnohodnotnou ukrajinskou ofenzívou v pravém slova smyslu. A Ty jsi mluvil o tom, že teda před 14 dny, kdy jsme začali mluvit, tak na konci vysílání začaly přicházet zprávy, že Ukrajinci něco.
No, tak od té doby, co teda došlo k tomu zásadnímu posunu, jak píše ten standard, tak Ukrajinci dosáhli jediného hmatatelného výsledku. A to je, že zřejmě po obrovských bojích zabrali vesnice jménem Urožaj, o kterou se bojovalo 2 měsíce a kde teda nechali zřejmě spoustu mrtvých a spoustu techniky. A když už jsi mluvil o buildu, tak není žádný sebemenší problém najít video, který zveřejnil build, a ten napočítal, že další předtím dobytá vesnice bylo Staromajskoje. Mm-hmm. A na tom videu natočili ho Němci, ne Rusové. Tak na tom videu build počítá ztráty ukrajinské techniky, tanků a obrněných transportérů. A napočítal jí 31 kusů při jaksi dobytí jedné jediné vesnice. A on říká, další komentář builduje, že pokud by Ukrajina platila podobnou daň za dobytí každý další vesnice, takže ukrajinský zdroje to prostě nemůžou zvládnout. Hmm. No, však veď... No, prepáč. A já mám před sebou, ty jsi mluvil o tom článku Juliana Repkeho, o tom z buildu, to je jejich zpravodaj, který monitoruje frontovou linii a monitoruje zblízka. A já ho mám otevřený před sebou. A on tady konstatuje, že podle videozáznamů, který jsou, tak ukrajinská armáda nasadila do akce 82. výsadkovou útočnou brigádu u Rabotina. A že Repka říká, že tato jednotka je nejlepší brigádou a součást strategických záloh v tomto úseku fronty. A dál píše, že jsou to 2000 vojáků vyzbrojených britskými tanky Challenger 2 a americkými bojovými vozidly pěchoty Marder, a teda německými bojovými vozidly pěchoty Marder a americkými kolovými transportéry Strike. No, tak jo, ale on dál říká, vstup 82. brigády do boje je plánem B ukrajinského vojenského vedení. Původně se počítalo s využitím této brigády po průlomu ruské obrany k rychlému přesunu hluboko na území obsazené Rusy. Jo. Takže a Forbes, jako ta odvolávka na Forbes, tak ten uvádí, že 82. a 46. obě jsou to paradesantní brigády, tak jsou poslední záložní brigády, které lze ještě vrhnout do boje. Jo, já opravdu toho mám prochozený zhora k tomu sa chcem dostať. Trošku som ti do toho skočil. A prečo? Preto, lebo k tomuto všetkému sa chcem dostať s tebou za chvíľku, len teda najskôr teda dobrý večer prajem aj ja, Boris Koroni, poslucháčom, ale teda dodám, že relácia kontaktná, samozrejme ako vždy, píšte maily na adresu studio@slobodnyvysielac.sk. V tej druhej časti relácie aj telefonáty 048 381 0101 alebo cez našu stránku zelené tlačidlo otázka do štúdia. No ja som si tak povedal práve vočko, že tá akoby taká prvá moja otázka k tejto téme je táto. Ty si pamätáš veľmi dobre, my sme tu viackrát rozoberali Green Deal, rôzne tie nápady najnovšie, ako zachrániť planétu. A vždy, keď sa tomu Green Dealu nejak tak venujeme, tak vyťahneme, a už urobili sme to aj pri poslednej relácii, keď sme sa venovali Green Dealu, že na úvod sme povedali jedno číslo, a síce, že Európa sa podieľa na znečisťovaní v globálnom meradle planéty 8%. A keď som to povedal, ja si spomínam, ty si povedal, no a v tejto chvíli môžeme reláciu skončiť, lebo všetko podstatné bolo povedané. Inými slovami, keď vám dôjde ten fakt, tá skutočnosť, že Európa len 8% znehodnocuje planétu, znečisťuje, a 92% znečisťovateľov má úplne na háku, čo my si tu v Európe vymyslíme, aký budeme zelení, tak pochopíte, že my sa tu môžeme vrátiť aj do praveku a mať nie že nulovú emisiu skleníkových plynov, ešte zápornú, a aj tak nič nedosiahneme. Tak preto sme povedali, že rozmýšľajúci človek, ktorému keď toto číslo poviete,
pri Green Deale, tak bude jasné, že debata sa skončila, lebo všetko podstatné zaznelo. No. A teraz ja mám podobné nutkanie sa ťa neviem opýtať pri tejto ukrajinskej protiofenzíve, lebo ja som práve u teba na tvojej stránke, na Kose, ja sa priznám, ja som to nevedel, ja som sa dočítal vec, že citujem, po 6 týdnech boju ukrajinské síly ešte nedosáhli ani první línie, tzv. Surovikinové línie, to je teda síť obrany budovaná od konce roku 2022, spočátku budovanej pod vedením generála Sergeje Surovikina. Čiže čo? My sme tomu rozumeli, to treba ešte raz povedať. My budeme sa tu baviť teraz o ofenzíve, čítame články, ako som tu teraz čítal zo štandardu, že niečo sa darí tým Ukrajincom, niekde sa im nedarí, niekde neviem čo, tamto, hento. A počkajte, stop, počkajte. Čo vravíte, že ešte sa nedostali ani k prvej línii obranej? A to znamená, že ja nie som teda vojenský stratek, ale chápem, že keď je to prvá línia obrana, tak tých línií bude asi viac. Tak sa ťa chcem, Vlčko, spýtať, podobne ako pri tom Green Deale, a nie je týmto vlastne v tejto chvíli povedané všetko a mohli by sme túto reláciu skončiť? Lebo ja teda neviem, ja opakujem, nie som vojenský stratek, na vojne som síce bol, ale ak Ukrajina, ktorá sa nedostala ešte ani len k prvej obranej línii Ruska, už nasadzuje svoje posledné, podľa toho, čo som čítal zo štandardu, svoje posledné, respektíve svoju poslednú, najschopnejšiu, západnými zbraňami prešpikovanú 82. brigádu, tak nie je týmto vlastne povedané všetko, Vočko? No, v podstate áno. Já jsem, nevím, jestli jsi koukal teďko v podvečer na Kosu, já jsem vydal dva články, ještě dvě fleše. Ne, přiznám se, nepozeral jsem. No, tak já jsem stihnul ještě vydat dvě fleše. Z toho jedna nese název Američtí supermani z ukrajinské cizinecké legie o ukrajinské protiofenzívě a ztrátách. A to je převzatý od mediálního giganta americký vysílací sítě ABC, konkrétně ABC News. A to je to rozhovor, který tam vedli se dvěma Američanama, který byli na frontě, nasazený na frontě. A ten jeden říká, jednotka, kde jsem byl členem, utrpěla 85% ztrát a 85% ztrát, když byli zasaženi palebným přepadem. Ten druhý říká 80% ztrát a 40% z toho mrtvých. Tak tohle říkají Američani pro ABC News. Samozřejmě to standard nemohl zaznamenat. A ta druhá je ještě pikantnější. Ráno jsem vydal posledního Seymoura Hersche. To snad představovat nemusím. To je ten, který jak se dokazuje, že za sabotáží na Nord Streamu, že to je záležitost americké vlády, konkrétně prezidenta Bidena, CIA a Norska. Jo. A v tom jeho posledním článku, tak on tam píše o Nigeru, on tam píše o dalších věcech geopolitiky a taky se tam věnuje Ukrajině a konstatuje, že ukrajinská ofenzíva drhne, že existuje tajná zpráva CIA, podle který ta ukrajinská ofenzíva nemá šanci a že ji washingtonský vedení mělo dostatečně dopředu. Já jsem to vydal, šlo to o půlnoci, dneska to je na Kose. No a sám pro sebe jsem si říkal, já jsem zvědavý, jak dlouho bude trvat, než ti, kteří znectili Seymoura Hersche s Nord Streamem, tak po něm vědou, že si zase něco cucá z prstu. Že to je buď kremelský troll, anebo prostě senilní, naprosto senilní, nekritický stařec nad hrobem, který neví, jak by na sebe ještě upozornil, jak by ještě se dostal do novinových titulků. No a pickozu do vazu během dne se objevil článek ve Washington Post, který jsem taky, to je druhá flash, kterou jsem mi dal teď v podvečer, a ta v překladu říká, americká rozvědka tvrdí,
že se Ukrajině nepodaří splnit klíčový úkol ofenzívy. A vysloveně tady jeden malý odstaveček. Americké zpravodajské služby odhadují, že ukrajinská protiofenzíva nedosáhne klíčového města Melitopol na jeho východě. Řekli lidi z obeznámení s touto utajovanou prognózou pro Washington Post. Jo. A se závěrem, že pokud se ukáže jako správná, Kyjev nesplní svůj hlavní cíl, to je přerušení pozemního mostu na Krym při letošním tlaku. A oni tam konstatují, nebo ukrajinské síly, které se tlačí k Melitopolu z města Rabotin, vzdáleného více než 50 mil, zůstanou několik mil od města Rabotin. Jo, a američtí a západní potom se dotazovali různých teda lidí na západě. A oni dokonce konstatují, že se ani nedostanou ne k Melitopolu, který je asi tak na půl cestě, ale k dalšímu důležitému městu předtím, a to je Tokmak. No, čili ta 82. Remobilní brigáda plus ta 640. to jsou opravdu dvě jednotky, které měly vniknout průlomu a měly ty Rusy zničit a prostě zajistit Ukrajině vítězství. Oni mají tanky Challenger, to je pravda. To je nejtěžší bojový tank na planetě a má údajně speciální pancíř, který je samozřejmě velice tajný a tak dále. Jenomže Ukrajina jej dostala celkem, jestli se nepletu, 14. Asi neumím představit, že ze 14 tanky převrátíš dění na frontě. To si doopravdy neumím představit, i kdyby byly sebelepší. A nehledě k tomu, že minulý týden proběhla další zajímavá zpráva, která rozuřila leckoho teda na kolektivním západě a na Ukrajině, že tanky Challenger, britská armáda, jich vyřadila, nevím, jestli 43 nebo 34, prostě byla to trojka, čtyřka, a vyřadila je a nechala je sešrotovat místo toho, aby je nabídla na Ukrajinu. No, to je sentence toho, co Britům vyčítali. No a když máš teda britský tank, tak jak zajistíš logistiku? Jestli ten tank někde zůstane viset, tak když máš 69 tun, tak jak seženeš tahač, který ho někam vytáhne, aby nezůstal na tom bojišti? Jak ho budeš opravovat? Nejbližší servisní středisko na takovýhle tanky, jak chceš zajistit logistiku? Jo, to prostě to je Wunderwaffe, kterou oni si nechávali opravdu na finále, šetři lidi na poslední úder, no a teďko ji nasazujou v okamžiku, kdy už i takovej Washington Post, a mimochodem tenhle článek už dokonce převzali i novinky.cz a ten druhý, jak jsem četl o těch dvou amerických supermanech, tak ten už taky vyšel dneska na novinkách odpoledne. Stihli to dřív než kosa, protože já jsem dneska byl v podstatě celý den mimo provoz a počítači jsem se dostal někdy v podvečer. A už to vydali novinky.cz, čili váš standard ještě vítězí na celé frontě. Ale dokonce už i novinky.cz začínají mít problém, jo, s tím vítězením. Takže ty brigády jsou elitní, budou určitě dobrý a určitě nebude snadný se s nima vypořádat. Ale to jste dohromady 4000 vojáků v tom mlejnku na maso, který tam funguje. A ty hlavně jde o toto, že no to jsou posledné dvě. Už nemáte nič. Koniec. A teraz ja preto sa pýtam na úvod, že ja som šokovaný, že takto ten Melitopol a všetky, čo sme tu teraz menovali, to sú všetko mesta ešte pre tou prvou obranou Surovinkinovou líniou? Ty sú za ňu. Ty sú už za ňu. Čiže to sa bavíme o mestách za ňu, ale že realita je momentálne taká, že Ukrajinci sa ešte k tej prvej línii ani nepriblížili. A už používajú posledné dve brigády, ktoré majú. Bavíme se o tom, Borisku, že ta takzvaná Surovikinova linie, to jsou tři souvislí obranné linie za sebou.
ve vzdálenosti asi po 10 nebo maximálně 20 kilometrech. A jsou to velice pečlivě vybudované obrany, to znamená, že to nejsou jenom zákopy, zemlianky a taková ta polní klasika, kterou známe z vojny, ale jsou tam betonový kryty, prostě tvrdá obraná linie, ženijní překážky, nejenom minový pole, ale jsou tam ty protitankový ježci a protitankový příkopy. Prostě tam to je protitankový příkop, je díra v zemi, souvislá díra v zemi, velký zákop. Kam ten tank, když vjede bez ženýní přípravy, tak tam prostě zůstane, spadne tam, nemůže naspátek, nemůže ven. Jo. Čili takovýhle věci, samozřejmě, že tam určitě budou dělostřelecký baterie všeho druhu, že to budou mít perfektně zastřílený body přístupový k tomu, aby první salvou, prvním granátem, pokud možno trefili. Do toho si přiber drony, kterých Rusové dneska zřejmě mají daleko víc než Ukrajinci. A Ukrajinci s ruskýma dronama mají obrovský problémy. Takže takhle nějak to vypadá. A Rusové se brání v předpolí té obrany linie. No, čiže toto. Počkej, čiže Rusi se celý čas brání v předpolí tej prvej obranej linie. A teraz, ja to poviem tretíkrát a už tým nebudem ľudí otravovať dnes večer, ja nie som vojenský stratek. Ale je mi jasné, že keď sa celý čas bavíme o tom, že Rusi tam len s tými Ukrajinci bojujú v predpolí prvej línie a tých línií je viac. Sú tri a sú tam všetky tie veci, ktoré si teraz menoval, tak to nemusím byť vojenský stratek, aby som chápal, že teraz čo očakávame od 82. ukrajinskej brigády aj s tou ďalšou 46. či ktorou s tými 4000 či koľko tých ľudí. To oni majú teraz preraziť všetky tie tri obrané línie, ku ktorým sa ešte ani k prvej nepriblížili? No, asi jo, ja proste neviem. Preto sa pýtam, Vočko, či v tejto chvíli nie je najlepšie túto reláciu skončiť ako pri tom Green Deale. Akože keď znečistujeme 8%, tak celý zvyšok debaty je zbytočný, lebo sú to prázdne slová. Prázdne slová o sprostosti, keď 8% niečo znečistujeme a 92% znečistuje niekto iný, tak debata sa skončila. Ak niekto sa nedostal ešte ani k prvej línii a už používa posledné brigády, ktoré má, má vôbec význam sa ďalej baviť? Já si myslím, že ten význam má, protože ono přece jenom od toho Green Dealu a od těch 8% je tady zásadní rozdíl. Ta válka na Ukrajině, to je velmi dynamická záležitost. Tam se může stát, že doopravdy se Ukrajincům povede nějaký místní průlom a že ruský jednotky, ruský velení spanikaří nebo nebude mít dostatek záloh. A je to jako díra na ponožce, když máš. Když se ti povede díra, když se ti udělá díra na ponožce a ty tu ponožku včas nesundáš a chodíš v ní dál, tak z malý díry vznikne dalším používáním velká, tu ponožku můžeš vyhodit. Když to rybys to zahátal, tak jako dobrý, že jo. Tak máš pořád skoro fungulovou ponožku. Takhle nějak to může být. A nikdo neví, jak vypadají ruský jednotky. Já pořád těch válečných kanálů čtu prostě hrozně moc. A Západ neustále mluví za prvé o nízké morálce, za druhý o velkých ztrátách a o potřebovanosti ruských jednotek, a o tom, že nejsou rotovány, to znamená, že ty jednotky, které dlouho bojovaly, tak jsou držené pořád na frontě a nejsou dostatečně doplňovány. Můžeme říct, nebo můžeš na tě mávnout rukou a říct, že to je propaganda. Jenomže já sleduju taky ruský kanály a někteří blogeři tohle potvrzují. A když něco velmi opatrně v tomto směru například napíše takový Chodjakovský, bývalý velitel batalionu Vostok a dneska jeden z nejvyšších funkcionářů v armádních strukturách Doněcké republiky,
když jako pošle velmi opatrný náznak, že to je, tak s tím musíš počítat jako, jako s faktem, že se teda něco, něco takového děje. A já pořád pracuji s možností, že ta Prigožinova spoura ta ukázala, že není prostě všechno na ruské straně úplně v pořádku. A že tam může dojít k naprosto nečekaným věcem. A já vždycky každý takovej závěr, když nějaký udělám, tak píšu, ale nemůžeme vyloučit, že na ruské straně dojde ke kolapsu ruského státu nebo ruské armády a nebo v obojího. To prostě vyloučit nemůžeš. Ta pravděpodobnost může být limitně blízká nule. Třeba jedno pravidlo, 1% nebo 0,5% nebo 5%, já nevím. Prostě mrňavá. Ale vždycky tato možnost existuje. Jo. Je zajímavý, že na straně Kyjeva vůbec ani na západě, nebo na západě už se to začíná, začíná sem tam objevovat, že na západě, teda na kyjevské straně, taky začínají být problémy. To, že vyhodil Zelenský během týdne všechny vojenský komisaře po celé Ukrajině zodpovědný za nábor mobilizovaných, to není jenom tak, jo. A prohlásil, že ti, kteří se ničeho nedopustili a chtějí si zachovat svoji hodnost, takže tak můžou učinit na frontě. Ale tohle můžeš taky interpretovat. A nabízí se jediná rozumná interpretace, která říká, že spousta těch vojenských komisařů byla zkorumpovaná, neustále chodí nový a nový případy, kolik chtěli, jak si nahrabali oni, jejich, jejich rodinní příslušníci a tak dále. A jasně z toho vyplývá, že spousta Ukrajinců, kteří jsou, odpust mi ten termín, ale je to nejvhodnější, jaký jsem schopen použít, v takzvaném jatečném věku, znamená pro to, aby se nechali semlít na frontě, takže v jatečném věku, tak kouká jakýmikoliv prostředky a za jakoukoliv cenu, pokud na to mají, tak utéct mobilizaci a vyhnout se frontě. A taky v týdnu byl článek o tom, že to bylo na ukrajinských zdrojích a bylo to převzatý z nějakého západního zdroje, teď si nespomínám jaký. Tam mluvili z několika, západní zdroj mluvil z několika lidma, Ukrajincema z fronty. No a ty říkali, že to opravdu nevypadá jako dobře. A jeden z nich říká, no do naší jednotky přišli mobilizovaní. A to jsou lidi přes 50 let, který trpí různýma chorobama typu žloutenka, typu, já nevím, tuberkulóza, typu cukrovka. A ty jsou hnaný do první linie a co s takovýma vojákama chcete dělat. Jo? Čili tam už začíná jít z tenkých, nebo z tlustej do tenkých. No a Zelenský předevčíře, myslím, měl vystoupení, on každý den mluví k národu a říkal, no my jsme si příliš rychle odvykli v městech myslet na válku. A jako naši bojovníci jsou velmi rozhořčení tím, když vidí, jak týl velká města, jak se baví, jak to tu v noci žije, jak se lidi baví v barech. Zatímco oni jsou v první linii a umírají tam. Všichni budou muset udělat něco pro frontu. A vedle toho, se objevily informace, to mám někde odložený, ještě jsem to nespracoval, který říkají, že Ukrajina, to byl někdo z vysokého postu v kyjevské hierarchii, který konstatoval, že pokud přijde čtvrtá vlna mobilizace, takže Ukrajina, každý muž schopný nosit zbraň, že bude muset jít bojovat. To už se dostáváme někam, kde to přestává být sranda. To je to, jestli k té čtvrté vlně mobilizace dojde, tak už to bude situace, který bylo nacistický Německo někdy v roce 44,
kdy opravdu začalo tvořit jednotky Volkssturmu a kdy začalo posílat jednotky složený z, dejme tomu, náctiletých jednotky Hitlerjugend na frontu a tak dále. To už by byla taková ta krajní mez. A vydal jsem článek, nebo vydal jsem, tuším, asi dva, kdy jsem se zabýval ztrátama na Ukrajině a tomu, že tam je parametr lidský síly. Ten článek byl převzatý z amerických zdrojů a konstatoval, že existuje nějaký název podle nějakého Fina, který spočítal koeficient, dokdy jako můžeš bojovat dál, aniž by ten národ úplně vykrvácel. Já si ten koeficient nepamatuju, ale byl poměrně nízký. Jo, ale co si pamatuju, je, že jsem četl docela jako vydatnou knížku o finské válce. A tam se konstatovalo, že Finové měli velice kvalitní opevnění Mannerheimovu linii. To prej bylo lepší než Maginotova linie, a kde úspěšně čelili sovětské ofenzivě v roce 1939. Ale Rusům se to nakonec za cenu velkých ztrát povedlo prolomit. A když k tomu došlo, tak maršál Mannerheim, což byl carský generál, původně vynikající carský generál, který potom, když Lenin propustil Finsko ze svazku ruského carského Ruska a stalo se samostatnou, tak se stal prezidentem Finska. Protože on, když povstali rudí Finové, tak je vyhladil, když velel takzvaným bílým Finům. Tam byla revoluce, tak jako byla republika rad v Maďarsku a na Slovensku a tak, nebo v Německu, tak se to zkusilo i ve Finsku, ale Mannerheim to brutálně potlačil. No a Mannerheim nabídl Rusům příměří a postoupení teda území, který Rusové chtěli. A konstatoval přitom, naše ztráty dosáhly 5%. A to je kritická hranice pro přežití našeho malého národa. Proto jsem jako to příměří navrhnul. Jo, Ukrajina, 5% z Ukrajiny, pokud budeš pracovat se 40 milionama, tak 5% by byly 2 miliony. Jenomže ono se říká, že těch Ukrajinců bylo asi 25 milionů. A ty ztráty jsou 1,25, teda v tom případě, že jo, milionů, 5%. A to už přestává být legrace. Protože ty víš, že jsem vydal taky flash, tu informaci jsem stáhnul, tuším, že z 35. největšího řeckého webu. A to je, já nevím, asi druhýho největšího zpravodajského webu v Řecku, kde se konstatovalo, že ztráty ukrajinské armády jsou 310 tisíc mrtvých. Pokud by to bylo 310 tisíc mrtvých, tak násobkem dojdeš na to, že když tomu připočítáš zraněný, vážně zraněný, tak se na ten milion už jako dostáváš. No a vysloveně komicky v takovém případě sobí zpráva, kterou jsem si vytáhl a teď nevím rychle, kde ji mám. No to je jedno, já si ty čísla pamatuju. Zkrátka zdroje, takzvaný západní zdroje, New York Times nebo někdo to takový, měl objevit, kolik jsou ztráty, jeho celkový ztráty Ruska, New York Times, správně. Titulek zní, celkové ztráty Ruska, Ukrajiny od začátku války mohou dosáhnout 500 tisíc lidí, říká New York Times. Jo. A podle teda New York Times, Rusko ztratilo až 120 tisíc zabitých a Ukrajina až 70 tisíc vojáků. Pamatuješ se na to, jaký byl někdy koncem zimy virvál v Kyjevě, když vystoupila von der Leyenová a řekla, že ukrajinský ztráty jsou 100 tisíc zabitých. Tenkrát po ní Zelenský vyjel velmi tvrdě. Vzpomínám si na to, len som zabudol, že to bola táto, že to povedala Leyenová. Už to som si... Ona sa tehdy okamžite prekecla.
že omluvila a že ten údaj byl špatný a takovýhle. Von der Leyenová nemůže mít špatný údaj. To je naprostý nesmysl. Takže jestliže měli, a já si myslím, že už tenkrát měli více, jestliže měli na zimu 100 000 mrtvých, tak dneska po Bachmutu a po té ofenzivě Rusové říkali před třema nedělema, že mají 43 000 mrtvých. Já si myslím, jestli ten údaj byl správný, tak dneska mají 55-60 000 mrtvých. Takže když si vezmeš, dejme tomu těch 60 000, v Bachmutu netuším, kolik ztratili, ale tam to muselo být víc, protože tam se bojovalo hodně dlouho. No tak seš podle mě někde okolo 250 000. Takže ten údaj 310 000 by mohl být docela jako správný. Já neříkám, že správný, já to prostě nevím. A říkám to s plnou odpovědností, já to nevím. Ale jestli teda mi chce New York Times valit do hlavy, že Ukrajina přišla jenom o 70 000 vojáků, a Rusové, že jich mají skoro jednou tolik, tak říkám, že to je naprostá blbina. Jo. Je to naprostá blbina, ale i kdyby to tak bylo, tak si Rusové, pokud by ztratili 120 000 a Ukrajina 70 000, tak vzhledem k tomu, že Ukrajinců dneska je do 30 milionů a Rusů asi 145, si to Rusové prostě můžou dovolit a Ukrajinci ne. Jo, a tam začíná hrát roli, zásadní roli lidský faktor. A budou mít, to zase mám něco vytaženo, teďko nevím rychle, kde to je. A jo, to je ta studie CIA. Oni si tam kladou otázku, jestli Ukrajina bude mít pro budoucí operace, další operace dost vojáků. A ty jsi mluvil o tom standardu, který teda říká, že tam zasazují ty elitní brigády, ty průlomový. No. A docházíš k tomu, že když jde ta poslední volba, takže to znamená, že ta ofenzíva, pokud budou jako oslabený veľkýma strátama, takže tá ofenzíva končí. No, ja tu ti dám jednu otázku, Očko, viem, že chceš pokračovať, len teda to mňa ako keby zaujíma na podklade toho všetkého, čo si povedal, ako my máme vlastne teraz vnímať to, čo sa deje s tou 82. elitnou brigádou, lebo keď som prečítal to so štandardu, tak a jemu podobných médií, ktorí to takto vnímajú, oni hovoria, že tá Ukrajina povedala teraz alebo nikdy. Čiže ona vraví, že teraz sme to urobili preto, lebo teraz je najpríhodnejší čas. Darí sa nám na fronte, tam, niečo sme obsadili a vravia, to stačí, keď to tak poviem, teraz alebo nikdy. A niekto druhý, ako napríklad túto hlavné správy, citujem, hovoria presný opak, oni vravia. Najskôr bola do prielomu vrhnutá 47. brigáda, nevyšlo to. Potom 46., tiež prielomová brigáda, ktorá bola v strategickej zálohe. A to, že do útoku vrhli 82. brigádu, hovorí, že jednoducho nie sú iné možnosti, všetko je veľmi zlé. Táto brigáda mala nadviazať na úspechy so strajkermi, preraziť frontovú líniu a prejsť do operačného priestoru. Skrátka, dobre, kde je teraz akoby pravda tohto celého? Lebo máme tu zase dve totálne, ale že úplne odlišné prezentácia toho, čo vidíme. Jedna strana vraví, to, čo sledujete, že Ukrajinci teraz použili tú najelitnejšiu brigádu, tú poslednú, ktorú mali, robia to preto, lebo práve teraz sa im darí a práve teraz vravia, buď teraz, alebo nikdy. A niekto druhý vraví, to, že použili túto brigádu, to znamená, že sú v koncoch. Že po tejto brigáde už nemajú nič a ofenzíva Ukrajinská sa skončila a pôjdu do defenzívy a budú radi, ak Rusi ich nezvalcujú. Tak kde je pravda? No, já tě můžu posloužit. Já na to mám jako článek, který jsem vydal včera a který jsem si stáhl z Newsweeku. Číst dneska Newsweek, to je prostě čirá radost. Jo. Ten Newsweek, kdyby vycházel v České republice, tak už by ho Rakušan, Fiala a další Černochová nechali zavřít, šéfredaktora by taky nechali zavřít, redakci by rozprášili, pozavírali a tak dále, protože co ty si dovolujou, to je opravdu nevídaný. No a ten článek v překladu má
Zelenského stěžej, má nadpis Zelenského stěžejní protiofenzivní výzva hrozí rozdělením vedení. Ten překlad není dokonalý. Je to podle překladače a já vím, co tím autor chtěl říct, ale nenašel jsem lepší, tak jsem tam nechal tenhle neumělý. Zkrátka a dobře. To, jak ta ukrajinská protiofenzíva pokračuje, nebo jaký výsledky zatím přinesla, tak Newsweek říká, že dochází k rozkolu v ukrajinském vedení. A v podstatě oni, když to je stručně, tak oni říkají, podle našich informací, politický křídlo má na průběh další průběh protiofenzívy úplně jiný názor, než vojenský velení Ukrajiny. Vojáci říkají, musíme pokračovat, nemůžeme se zastavit, jdeme dál, pokračujeme v protiofenzívě a politici zřejmě, tak jako musí konstatuje, že politici to začínají vidět jinak, kteří říkají, jestli by nebylo takhle náhodou rozumnější tu protiofenzívu zastavit, konsolidovat linie, připravit se na ruský protiútok a uchránit živou sílu na budoucnost. A k tomu přidám ještě, jo, čili, že v Kyjevě nepanuje jednota a nikdo neví, jak to vypadá. Zatím teda, protože byly nasazeny ty elitní zálohy, tak zatím se zdá, že teda generál Zalužný si prosadil svou. Ale bude záležet samozřejmě na tom jak to dopadne. A vedle toho byl ještě jeden článek, a teď jsem sám spolknul, jaký, protože jo, už vím. Podle Wall Street Journal, tak Spojené státy a někteří ukrajinský politici začínají plánovat ofenzivu příští jaro. Tu to už pustili z hlavy, hej? Že to jde. No, tak ta zpráva CIA, to je naprosto zdrcující. Jo, já se teda ještě skáču jako klokan, zdravím do Austrálie, skáču jako klokan od jednoho k druhému. Ale no, teď jsem zase spolknul, kam jsem chtěl odskočit. Ta zpráva CIA, o tom si hovoril. No jo, a je to, dotknu se ještě něčeho, co jsi říkal ty, jak se dívat na to zasazení těch sil, že je to poslední elitní výběr a co potom. A dneska na nějakém místním sdělovadle jsem četl, že ty Ukrajinci provozují velice chytrou taktiku, že provozují takzvaný kolotoč, to znamená, že stahují z přední linie ty rozbitý brigády, v zázemí je přeformátují, doplní a zase pošlou do boje a takhle, že to střídají. Že to není tak, že by ty síly úplně vyčerpaly a že to je děsně chytrá taktika. No, na jednu stranu ano, protože nelze utavit ty vojáky a nechat je zmasakrovat úplně. Na druhou stranu, ty jsi na vojně byl, já jsem na vojně byl taky. A ukázalo se, že když armádu zprofesionalizuješ, tak samozřejmě ta armáda je výkonnější a prostě bojuje, pokud jde do války, tak jako bojuje technicky perfektně. Ovšem to platí jenom do té doby, dokud tam máš dost těch původních kádrových vojáků, těch profesionálů. V momentě, kdy to začneš doplňovat mobilizovanýma, tak samozřejmě profesionál trénovaný 10 let a strejda našeho typu, který ho navlíknou do munduru, dají mu blembák na hlavu a flintu do ruky a řeknou jdi, no tak ten se s tím profesionálem v žádném případě nemůže měřit, protože nemá jeho dovednosti, zkušenosti nic. A tohle je podle mě i problém a lec, kde to píšou, že to začíná být problém těch ukrajinských jednotek. Kolikrát už jsme četli o tom, že byla zničená nebo skoro zničená 128. horská brigáda ukrajinské armády.
A já na ní pořád znova a znova narážím, že už zase je na frontě. No teď ta armáda, ta horská brigáda, to znamená, že jsou to lidi ze Zakarpatské Ukrajiny, tak ta musí být obnovovaná nějaký z těch ukrajinských velitelů, který vyslovil taky docela vážné pochybnosti nad tím, jak je ta válka vedená z ukrajinské strany, tak prohlásil, že se mu lidi v jeho jednotce už vyměnili třikrát. Jo. Čili já ti chci říct, že kvalita toho personálu je podle mě čím dál tím horší a nějaký výcvik, 4-týdenní výcvik v Německu nebo v Británii na tom nemá co změnit. Tam na ně prostě řvou místní podůstojníci a jako honí je po cvičáku. Ale za měsíc do sebe prostě to, co by ty profesionálové do sebe dostávali 10 let, nevložíš. Čili je to záležitost kvality jako vojska, který doplňuje. A u Ukrajiny začíná být problém, jestli toho vojska bude vůbec dost. No, dobré. A na základě tohto všetkého, co si teraz povedal, teda ako čítaš tu věc, že Ukrajina tu nejelitnější poslední brigádu nasadila? Proč to spravila? No, protože chtějí dosáhnout průlomu. V datum 24. srpna ti nejspíš nic neříká. To není 21. srpen, ale to je 24. srpen. A to je den státnosti Ukrajiny, kdy byla vyhlášena Ukrajinská republika. A já jsem četl na ukrajinských zdrojích, že vojáci dostali uloženo, aby do 24. srpna jako přinesli lidu, který trpí nedostatkem dobrých zpráv teďko, nějaký velký vojenský úspěch. Takže za mě to je přesně tohle. No dobré, a keď potom už nič ďalšie za touto brigádou nemáš? To jaká predstava je taká, že čo, táto brigáda elitná zvládne to, čo nezvládli tie všetky možné brigády pred ňou? Že, a stále sa bavíme, stále sa nedostali ani k prvej obranej línie Surovikinovej, ešte ani k tej prvej. Takže čo teraz? Predstava je taká, že prišla zázračná brigáda a tá urobí taký prielom, že skončia v Moskve? Borisku, já nevím, já opravdu nesedím ani na Zelenského poradách, ani na porada generála Zalužního, nevím, ale zřejmě něco takového čekají. Oni by potřebovali aspoň teda nějaký místní průlom, který by mohli vydávat za to, že teda konečně to těm Rusům natřeli. A ten miestny prúlom, to vlastne čo znamená? To je, však doteraz tie dediny poobsadzovať, tak, ale že prielom to čo je? No, prúlom bude, když sa im povede, dejme tomu, u toho Rabotina obsadiť Rabotino a potom postoupiť. To Rabotina mimochodem za ty 2 měsíce postoupili o 5 kilometrů. To je ověřený údaj. Prostě pokud by se dostali do toho Tokmaku, který je na půl cestě k Melitopolu, tak to by teda byl úspěch. Jo. To by byl úspěch. Ale když se jim to nepovede, já nevím, co budou dělat. No, to jsem se chcel tě spýtať právě, tyto otázky. Ne, už chcem od teba, aby si trošku robil takého vešca. Bo jsou dvě možnosti teraz, len dvě. Buď to tým Ukrajincom vyjde, čo by to potom pre nich znamenalo, ten prielom, no alebo im to nevíde a čo to budem potom pre nich znamenať, lebo teda niektorí tí analytici, teda ako som to aj čítal, konštatujú, že to s tým prielomom, teda s tým nasadením 82. brigády, ako sme počuli, je aj dobrá správa, že teraz akože na jednej strane sa zvýšila palebná sila Ukrajincov, oni môžu naozaj teraz ako v rýchlosti niečo obsadiť, ale že na druhej strane je to aj zlá správa, lebo že ak im to nevíde, tak vlastne sa môže stať situácia, že prevezmú iniciatívu Rusy, ktorí doteraz sú teda ako v defenzíve, ale že niektorí dokonca naznačujú, že presne o toto tým Rusom ide
aby sa teda tí Ukrajinci, aby si na nich vybili zuby a potom prejdú do protiútoku Rusy, tak to som sa chcel práve ťa popýtať na toto, že čo od toho očakávať, že ak to vyjde, čo sa stane, ak to nevyjde, čo sa stane? Borisku, popravde řečeno neviem, pretože nikto z nás neví, jaký zálohy mají k dispozici Rusové. A já si myslím, že jich moc nebude a na protiútok potřebuješ zálohy. Samozřejmě, že to uvažování je podle klasické vojenské příručky. V obraně otupím a zničím podstatnou část sil nepřítele a potom, když je oslabený, tak přejdu do rychlého protiútoku. Tohle jste určitě trénovali, když jste byl na vojně a tohle když z nás na vojenské katedře, když nám strkali tu slavnou maršálskou hůl do našich plných polní tam, tak jako nás to učili, že tohle je takový ten manévr a všude na mapách, když bylo cvičení na mapách, tak to s náma dělali a my jsme hnali toho nepřítele, já jsem ho konkrétně hnal až někam za Mnichov. Jo. No a Je to klasická vojenská poučka, ale já si myslím, že Rusové prostě na to asi moc cíli mít nebudou. Zkrátka, že došlo by k tomu, že by Ukrajinci začali mít starosti. Kolik z těch starostí by dokázali Rusové užít, nevím. Ale ty jsi se ptal ještě na to, kde by ten půlom nebo kde by ten úspěch mohl být. Ty místa jsou v podstatě tři. Jo. Jedna záležitost je Rabotino, druhá záležitost je Bachmut a třetí záležitost je dolní tok Dněpru, kde podle našich médií jako se Ukrajině povedlo, já jsem četl včera rozhovor s nějakým ukrajinským strategem a ten říkal, my jsme se vylodili a naše speciální jednotky jsou na levém břehu Dněpru u místa, který se jmenuje Kozácké tábory. No, tak jo, tak hold, tam slavně vítězí taky jako vždycky, ale dneska je zpráva na ruských zdrojích, že na levém břehu Dněpru už nejsou ani ukrajinský boty, že to Rusové kompletně všechno vyčistili a hotovo. Jo. Čili tyhle tři místa, ovšem je tu ještě jedna vada na kráse a to je záležitost Kupiansk. Přesně k tomu jsem se chcel dostať. Si mi teraz obral normálne, že myšlienku, lebo presne k tomu som sa chcel dostať, že zatiaľ sa len rozprávame o úspechu Ukrajiny, ale ešte sme sa nedostali k tomu, že niekde inde sa zase pre zmenu darí Rusom, tak nech sa ti páči, poď. No, tak jestli jsem říkal, že u Rabotina dokázali za dneska více než 2 měsíce postoupit o 5 kilometrů, tak Rusové postoupili asi o 15, jo, na severním úseku a mají na dohled, já jsou různý údaje, někdo říká, jsou 9 kilometrů, někdo říká, jsou 6 a někdo říká, že jsou ještě blíž ruské jednotky od města Kupiansk. To je jedno z těch měst, který padlo do ukrajinských rukou loni při té charkovské ofenzívě. No a že to tam asi není žádná legrace pro Ukrajinu, to dokazuje to, že tam došlo k nucené evakuaci. Je prostě civily tam odsaď odvezli a vůbec se s nima nebavili, jestli chtějí jet nebo nechtějí jet, prostě odvezli. Kdo tam není potřeba pro vojenské záležitosti, tak musel pryč. Tohle mnohé ukazuje a jestli Rusové dokážou ten útok dotáhnout do konce a ten Kupiansk převzít, tak to by pro Zelenskýho a Zalužnýho a vůbec celou kyjevskou propagandu byla obrovská rána, aby teda na den státnosti Ukrajiny nakonec padl Kupiansk, nebo aspoň se začalo psát, že se ve městě bojuje. Ale Ukrajinci mají tři možnosti, kde se soustředili na to, aby Rusy připravili na tom, myslím si, že ten jižní chersonský směr, tam asi to nehrozí, ale jestli se jim to povede u Rabotina, nebo jestli by konečně obklíčili Bachmut a začali ho dobejvat zpátky, protože pro
Zelenského, ztráta Bachmutu je ztráta tváře, propagandistický tváře. To přece on to vyhlásil stejně jako kdosi v 44. roce, tak byl kdosi, kdo označoval jednotlivá místa na mapě nebo města za takzvaný festungy. To znamená, že se z nich nesmělo ustoupit, muselo se o ně bojovat do posledního náboje nebo do posledního vojáka. A jak to s těma festungama dopadlo, to všichni vědí. No a Zelenský podle Bachmut prohlásil taky ne za festung, ale za pevnost. Jo. No a festung je pevnost teda podle slovníku. No k tomu Kupiansku já zacitujem článku hlavných správ, který v podstatě hovorí něco podobné jako ty. Správy prichádzajúce z Charkovského smeru neveštia pre kievský režim nič dobré. Viacere z najsledovanejších televíznych kanálov na Ukrajine predpovedajú prudký kolaps obrany AFU, teda ukrajinskej obrany, pri Kupiansku v dôsledku nedostatku boja schopnej živej sily. Ako argumentáciu uvádzajú ruské videá s veľkým počtom zajatých vyše 50 ukrajinských vojakov, tvrdia, že obranu držia nemotivovaní, starší, mobilizovaní, z ktorých mnohí dokonca sympatizujú s Ruskom. Z Charkova prichádzajú informácie, že okolo mesta sa budujú už nové opevnenia, a to narýchlo v očakávaní možnej ruskej ofenzívy. Ukrajinská analytická verejnosť tejto súvislosti poznamenáva, zatiaľ čo sa Zelenského vláda snaží prostredníctvom kontrolovaných telegramových kanálov presvedčiť verejnosť, že víťazstvo bude naše, situácia na fronte je mimoriadne zložitá. Ako hovoria mnohí vojaci, západná vojenská technika nie je tak účinná, ako sa nás snažili presvedčiť, preto z Charkova robia novú pevnosť podľa vzoru toho, ako to bolo v Bachmute, teda Artemovsku. Čiže že vraj, že toto je pre Zelenského neuralgicky, že tam ten Kupiansk nesmie strátiť. Proste. Takže asi môžeme očakávať, že tam budú presunuté v dohľadnej dobe nejaké veľké posily ukrajinské. No, oni už tam přesunutý byli. Byly to posily, které byly původně plánované pro to Rabotino, pro Bachmut a eventuálně pro ten úder na jihu v Chersonské oblasti. Oni už tam přesunutý byli, ale Zalužný se brání tomu, aby jich tam musel přesunout víc. Jo. Takže počkáme, uvidíme, co bude dál. No a keď už hovoríme teda o tých Rusoch, tak treba dodať, že a k tomu všetkému pomaličky, ale isto prichádza jeseň, prichádza zima a tí komentátori si všimám, takže hovoria, že no tak v tej zime to budú mať Ukrajinci ešte ťažšie, ako to mali v minulej zime. Očakáva sa ofenzíva Rusov zimná, čiže prichádza aj v tomto smere nedobré obdobie pre Ukrajincov s príchodom jesenia zimy. No, tak Borisku, může být Washington Post, to vidí úplně jinak než ty. A ten konstatuje, že teda podle klasické poučky samozřejmě, jakmile přijde Rasputica, tak se zastaví boje, protože technika uvázne v bahně. Ale že se může stát, že tentokrát Ukrajinci popřou veškerý vojenský poučky, a že budou pokračovat v ofenzívě i v zimě a že jako jsou toho schopní, že jsou schopní podobných zázraků a podobně a že ta ofenzíva může být víceméně trvalá. Tak jako to jsem si před chvílí přečetl. Ja tak, ale to, že teraz používají poslednou nejschopnější brigádu, tak to je, jako můžu pokračovat nekonečná ďalej. No, ne, no. Oni tam píšou, že teda používají ten systém toho kolotoče, že když ta brigáda zaznamená na frontě nějaký ztráty, jako podstatné ztráty, takže ji stáhnou na odpočinek doplně. Do Kýlu, tam jí doplní, vybaví technikou tak. A zase prostě přijde řada. Tak. A teda ľudské rezervy jsou nevyčerpatelné a technické tiež. No. Podle toho, jako to hovorí, je to takto. Predpokladám, no. Že to... Lebo to je také zaujímavé, ja tiež tak čítam, aj tuto som to brezne pri tejto našej dnešnej téme, že jednou z
zo strategií Ukrajincov vlastne je to, že postupne rozleptať tú ruskú obranu, že aj preto sa nejak tak nehrnú dopredu, že teda je to také, ako aj sám Zelenský priznáva, ako je to pomalé, aj pomalšie, ako sme pôvodne predpokladali, ale ideme krok po kroku a tá ofenzíva napreduje a vlastne my oslabujeme Rusov. No tak, dobre, však oslabujete Rusov, ale že a neoslabujete aj seba pri tom všetkom, že to je také zavádzajúce, že vy ste schopní len tých Rusov oslabovať a máte nekonečné zásoby živej sily, máte nekonečné zásoby techniky na toto oslabovanie Rusov, že tak by to malo byť. Objektívne by sme sa mali aj na toto pýtať, ako na tom teda sú. Pozerám ja na ten čas, Vlčko. Možno by sme si aj mohli oddychnúť a zámerne ťa k tomu teraz nejak tak aj vyzývam, lebo vidím, že vám, že ty si dnes hudobný dramaturg tak trošku. Tak ak myslíš, že by sme si teraz mohli trochu oddychnúť, tak by sme si mohli niečo zahrať. No, buď tak laskav. Ja ti za to děkuju, že jsi mi to připomněl, protože já bych jel furt pryč. A já jsem slíbil jednomu ze svých autorů, Marku Řezankovi, ten se dal na textařinu písní a dělá to dobře, jak posluchači záhy zjistí. Poslal mi písničku, kterou napsal, otextoval a za mě je moc pěkná a myslím si, že se do téhle relace ideálně hodí. Tak buďte laskav a pustí. Pustím ju a ještě predtým, ako ju pustím, len teda poviem technickou věc. Som sa dozvedel, že počas relácie tuto máme nějaké zase útoky na našu doménu a servere a neviem čo všetko. Takže neviem v tejto chvíli ja celkom presne vyhodnotiť, či všetci môžete, ale nejakých pár mailíkov tu mám, takže očividne sa počúvať relácia dá, ale neviem v tejto chvíli, kto všetko môže počúvať, neviem v tejto chvíli, či všetky maily prechádzajú alebo nie, lebo zatiaľ tu vidím len nejaké 4 maily, takže neviem v tejto chvíli to celkom presne vyhodnotiť, aké my dnes máme v tejto chvíli technické možnosti, aké máte vy technické možnosti na mail poslať a počúvať nás a tak. Ak sa dá, tak asi by sme mohli skôr využiť dnes tie telefonáty, lebo mám obavu a pozeral som to a skúšal som to tak aj zisťovať, že som preposlal nejaký taký testovací mail a prechádza naozaj dosť pomaly. Takže, ale to neznamená, že maily písať nemáte, samozrejme píšte studio@slobodnyvysielac.sk alebo cez našu stránku, ale skôr by sme sa potom asi zamerali na tie telefonáty 048 381 0101, ale ideme si teda trošku hudobne oddychnúť. Je zvláštní doba, což je prostě znát, do války velet se dnes jaksi nosí, a kdo by mír chtěl, je hned dezolát, jenž neklaní se před symbolem kosy, zubaté nechce vlastní děti dát, pro blaho hodnot obalených krví, kdo trochu myslí, ví, že rychlý mat, dostane chudák vždycky jako prvý. Nechtějme válku, to je jasný vzkaz. Bojujme za mír, lidi, prosím vás. Jak to vše začne, pak se hroby zmnoží. Nechtějme trupě čekat na rozkaz. Kdo slouží válce, tomu zlomí vás. Zdorujme, prosím, pro vší lásku boží. Bojujme za mír, lidi, prosím vás. Jak to vše začne, pak se hroby zmnoží. Kolaps je blízko, nám však budou lhát. Ti, kdo se bouří, jsou prý méně cení. Draho nás přijde osekaný stát, v němž na diskusi žádný prostor není. Přijdou k nám vojska, nemáme se bát. Válka nás všechny vede do bezpečí. Kdo tomu věří, kdo je adresát? Nechtějme jatka, mrtvé nevyléčí. Nechtějme válku, to je jasný vzkaz. Bojujme za mír, lidi, prosím vás. Jak to vše začne, pak se hroby zmnoží. Nechtějme tupě čekat na rozkaz. Kdo slouží válce, tomu zlomí vás. Zdorujme, prosím, pro vší lásku boží.
bojujme za mír, lidi prosím vás. Jak to vše začne, pak se hroby zmnoží. Je zvláštní doba, což je prostě znát. No, tak nám pesnička dozněla. A já len teda připomínám, že počúvate samozřejmě takto v piatok večer reláciu Hodina Vlka. Ak nás počúvate 18. augusta, tak nás počúvate naživo. Aj keď z tých dôvodov, ktoré som menoval pred pesničkou, neviem v tejto chvíli, ako na tom vlastne sme, lebo mali byť nejaké, a neviem, či sú ešte nejaké tie útoky a tak. Ale v každom prípade, ak nás počúvať môžete a môžete písať, tak studio@slobodnyvysielac.sk sú maily, môžete písať cez našu internetovú stránku zelené tlačidlo otázka do štúdia, alebo pustíme sa podľa mňa už onedlho aj do nejakých tých telefonátov, ak budú na čísle 048 381 0101. Tých mailov je zatiaľ toľko, že myslím, že by sme aj stihli v tejto relácii vybaviť, aj keď ešte predtým niekoľko vecí by som tiež ešte k tejto téme rád otvoril. Jednak teraz sme sa bavili o tom, ako je na tom Ukrajina. Pre zmenu, ako je na tom Rusko, aj keď to, čo teraz prečítam, tak samozrejme treba to brať s rezervou, že keď to hovorí, budem čítať niečo, čo hovoril bieloruský prezident Alexander Lukašenko, tak treba to tak brať, že hovorí to človek, ktorý teda stojí na strane toho Ruska a môžete to vnímať ako nejakú propagandu z jeho strany, dobre, ale toto je tiež inak niečo, čo som objavil na už dnes spomínanom štandarde, budem citovať. Bieloruský prezident Alexander Lukašenko uviedol, že v ukrajinskej protiofenzíve už zomreli 10 000 mužov a ak Ukrajina nezačne vyjednávať, vojna sa skončí rozdelením jej územia. Rusko má podľa neho v zálohe 250 000 mužov vyzbrojených modernými zbraňami. Bieloruská hlava štátu v relácii proruskej ukrajinskej novinárky Diany Pančenko uviedla, že vojna sa nebude vyvíjať v prospech Ukrajiny, lebo tá už prišla o najsilnejších bojovníkov. Túto mapu, hovorí Lukašenko, som nakreslil špeciálne pre vás. Rusko tam rozdrví váš personál a techniku. Títo motivovaní, ideologicky zameraní, silní nacisti, ako sa im hovorí, už neexistujú. Títo ideologicky presvedčení muži už neexistujú. Všetci už zomreli. Kto tu teda bojuje? Tých, ktorých môžete chytiť na ulici a priviesť sem, nie sú pripravení. No a trochu vojenského personálu. Tí nebudú schopní poraziť tento stroj. Rusko sa zmenilo, tvrdí prezident Lukašenko a dodal, že Rusko má v zálohe, ako som spomínal, 250 000 vysvedčených dobrovoľníkov s modernými zbraňami, vrátane dronov. Rusi podľa neho aktuálne ostávajú v defenzíve, lebo nepotrebujú napredovať, ale ide im najmä o zničenie ukrajinskej armády. Nemôžete sa dostať ani k mínovým poliam, len vás zabíjajú na tisíce. Vaša protiofenzíva stála 45 000 mŕtvych a zmrzačených, takže sú v defenzíve. Vaše straty na bojovom fronte sú jednak 8, hovorí Lukašenko ukrajinskej, aj keď teda proruskej novinárke. Vaše straty teda sú jednak 8, rozdrvia vás a potom urobia to, čoho sa najviac bojíte, odrežú vás od Moldavska a Podnesterska a Poliaci si radosne medlia ruky. Tlačení Američanmi odrežú západné regióny, zostane vám len tento kúsok, ak vôbec, povedal Lukašenko, naznačiac na mape domnelé zvyšky ukrajinského štátu. Tak toto som zacitoval teda opäť pre zmenu z denníka Štandard, ako to teda vníma Lukašenko smerom k ruskej armáde. A keď vrajím, teda, jasné, že ste to treba brať s rezervou. No ale čo vravíš na takéto jeho argumenty? Tak to, co můžu zkontrolovat a není toho moc, tak jak si vychází, to bych potvrdil, jo, ale říkám, toho co jsem schopný z toho ověřit, je hrozně málo. Lukašenko, jestli nás poslouchá pan Šnýdl, kterého tímto zdravím, nebo někdo je mu podobný, tak ten teďko říká, Lukašenko, oni operují Lukašenkem. To je teda zdroj, to jako a už jako nepotřebuje on dodávat nic dalšího. Já Lukašenka taky neberu jako zdroj, ale uznávám, že když se podívám na sebe a na něj, tak lepší informace, a to diametrálně, má rozhodně běloruský prezident. Takže já bych nad tím tak rukou nemával, ale jestli je spolehlivá informace, že Rusko má 250 000 vyzbrojených vojáků,
by mě docela zajímalo, proč je, proč aspoň 50 tisíc nepošle tam do těch horkých míst, aby to prostě zastavili a byl by klid. Jo. Nevím, ale já mám taky něco. Já jsem v mezičase juknul na svůj oblíbený ukrajinský server strana UA a něco jsem tu taky našel, taky z toho něco přečtu. Ten článek má nadpis překladu Přestaň poslouchat růžové pohádky, proč se na Ukrajině začalo mluvit o dlouhé válce a je na to společnost připravena. Takže to je nadpis. Jo. Ukrajinské úřady a odborná veřejnost v poslední době téměř svorně hovoří o nutnosti připravit se na dlouhou válku a připravují se na posílení mobilizačního režimu, což znamená nejen připravenost na ještě větší odvody do ozbrojených sil Ukrajiny, ale i tvrdší požadavky na společnost samotnou. Když spojíme to, co řekli významní představitelé, Ukrajina by měla začít žít podle sovětského principu druhé světové války vše pro frontu, vše pro vítězství. A teďko tady, jo, situace na frontě s absencí hlubokých průlomů během ofenzivy, která začala i v červnu, ukázala, že vysoká očekávání společnosti na brzké vítězství nad Ruskem jsou v současnosti nereálná. Retorika se změnila. Všichni si přitom samozřejmě pamatují, že nadsazená očekávání vytvářely sami úřady. A nyní mnozí dobrovolníci, experti a aktivisté prezidentskou kancelář obvinují, že svými neseriózními výroky zasela do společnosti nenávistné nálady, které vedly k rozvolnění společnosti právě ve chvíli, kdy je vyžadovaná maximální mobilizace. Jo, a teďko já ještě rychle to projedu, protože tam je ve skutečnosti se ukrajinské vojensko-politické vedení dostalo do pasti nafouknutých očekávání, ve které se loni octly ruské úřady poté, co se malá vítězná speciální operace proměnila ve vleklý masakr s bolestnými porážkami ruské armády v Charkovské a Chersonské oblasti. K jakým důsledkům problém povede na Ukrajině je stále otevřenou otázkou. V politických kruzích jsou rozšířená očekávání vážných změn v zemi na podzim, pokud nedojde k průlomu, k velkým vítězstvím na frontě. Ale i když nedojde k žádným velkým otřesům a destabilizaci, pokud se válka protáhne, hrozba pasivní demoralizace společnosti roste, což může ovlivnit i průběh nepřátelství. Jak například ukazuje stále masivnější vyhýbání se mobilizaci. A teďko já jsem mluvil o tom Zelenského projevu, jo, kdy prohlásil část společnosti, že jako by žádná válka nebyla. To bylo 14. tak já z toho ocitu. Svobodu a nezávislost nezíská někdo tam na frontě. To je společná národní věc všech, kteří bojují a pracují pro vítězství. Všichni jsou ve válce, Ukrajina je ve válce. Kdo nebojuje dál, kdo nebojuje na frontovní linii, musí pomáhat v boji. Ne v barech, ne v klubech, ne na půlučních závodech, nebo ne při konzumu, ale při naprosto konkrétní pomoci vojáků. To je minimální. Všechny emoce země, všechny síly země by tam měly být. Jo. Teďko, bude se rozšiřovat válečný režim v zemi. Tady ukrajinská místopředsedkyně vlády Verešťuková řekla, válka se nevyhraje za 2-3 týdny do konce roku nebo příští rok. To není pravda. Jo, podle jejího názoru by se obyvatelstvo mělo připravit na dlouhý boj. No a pak jsem mluvil o tom, o té čtvrté vlně mobilizace a že to byl nějaký ukrajinský funkcionář vysoký, tak byl to jistý Jegor Černěv, místopředseda výboru ukrajinského parlamentu pro národní bezpečnost, obranu a zpravodajské služby. V rozhovoru pro noviny Live řekl, že pokud se válka protáhne a rozšíří se, mobilizace na Ukrajině by mohla pokrýt většinu, neli všechny mužské obyvatele země. Na Ukrajině existují 4 fáze mobilizace a nyní čtvrtá stanoví, že všichni muži půjdou do války. Nyní jsme ve druhé fázi mobilizace, ale dnes ještě nemluvíme o této možnosti.
máme prostředky, abychom zadržet Rusy na východě a jihu Ukrajiny. Jo? Čili to jsou prohlášení ukrajinských papalášů. A teďko tady ten článek cituje i vojenský dobrovolníka, jakéhosi Doníka, který píše o mimořádně rozvolněné atmosféře v ukrajinské společnosti, která věří, že horší už to nebude. Opravdu máme partu lidí, kteří se už rozhodli, že větší průšvih než byl, není a nebude. Ano, šáhidové rakety, na to už je každý zvyklý. Zvyknete si na to časem. Ale jen přemýšlejte o tom, co se stane, když nepřítel prolomí obranu a začne znovu obsazovat naše města. Proč se moudří lidé rozhodli, že to nemůže nastat? Co ztráty v průběhu akcí? Mysleli na ně, jak obnovit bojeschopnost brigád, když tu nikdo není. Hrozba ztráty státu nebo dokonce většiny obyvatel nepominula. Jo, a takhle ten článek jede dál a říkám, je to ukrajinský server Strana UA, že vychází, že jako jeho redakce sedí ve Vídni, je jedna věc, ale druhá věc je, že když ho čteš, tak tam vidíš, že jsou jasně na straně Ukrajiny. Jo, nepodporuju si. Takže to jsem dostal ven. Dostal jsem jen Zelenskýho, kdy Zelenský říká, že zkrátka část obyvatelstva nechce bojovat, nebude bojovat, že paří v klubech a konzumuje a tak dále, situace na frontě ji nezajímá. Místo předseda branného bezpečnostního a zpravodajského výboru ten vyhrožuje, že teda budou 4 vlny mobilizace a v té čtvrté, že půjde každý, kdo si zapíná poklopec na kalhotách a unese flintu. No a pak někdo z vojáků říká, a jak máme obnovit bojeschopnost těch brigád, když prostě nejsou lidi. No, a to sa sľubovala rýchla protiofenzíva, že ktorú každý uvidí a teraz zrazu sa hovorí o tom, že vojna bude dlhá. No. Tak, vieš, a dajme teraz už bokom Ukrajincov, Rusov a tak, mňa teraz zaujíma už takto v závere, pred 22. hodinou, alebo pozrieme sa aj na maily, že čo teda Západ s týmto ide robiť, lebo už nech je to akokoľvek, však my tu nemáme vešteckú guľu a nevieme, čo bude zajtra, ale z toho, čo sme doteraz povedali, je asi zrejme, a toto by zrejme nepoprel ani pán Zelenský, že no nejde tá ukrajinská ofenzíva tak, ako sa to nejakým spôsobom dopredu plánovalo. A nejako to tak drhne a je s tým problém. Ty si celkom pekne popísal tú dilemu Západu u seba na tvojom portáli, keď píšeš, že sú vlastne teraz dve možnosti pre Západ, tak no tak čo, tak buď teda bude ďalej liať peniaze do čiernej diery menom Ukrajina a eskalovať už tak vyhrotený konflikt, schopný prerásť aj do povedzme tretej svetovej vojny, to je jedna z možností, že teda napriek tomu všetkému, čo sme tu povedali, tak ideme ďalej, tak ako to pán Stoltenberg nedávno povedal, nie, my sme povedali, že sme s Ukrajinou dovtedy, dokým to bude potrebné, ale Ukrajina rozhodne sama, tak ďalej, tak ďalej. No alebo je tu potom tá druhá možnosť, a síce strata tváre. Po Afganistane znova, teda útek od niekiaľ. Ale to by prinieslo so sebou samozrejme problémy politické. Ľudia by sa začali pýtať, prečo to bolo dobré, kde išli tie všetky miliardy, čo z toho teraz je a tak ďalej. No tak, taká dilema Západu teraz nastáva. A zase ťa budem tlačiť do tej otázky, do ktorej ty očividne nechceš byť tlačený, ale tak čo čakať teraz? Čo bude na Západe v tomto prípade po tejto ukrajinskej ofenzíve? Borisku, to, že to nevím já, to není žádný problém. Jo. Prostě já se můžu domnívat a já to doopravdy nevím. Nicméně nejkvalifikovanější odpověď zní, podle mě to nevědí ani v Bílém domě, natož aby to teda věděl nějaký Eder, Čaputová, Pavel nebo Fiala. Jo. A jak to máme vědět my dva, ale ještě než budu mluvit dál, tak bylo 10 hodin, nebo je 10 hodin. Já bych navrhoval, aby jsme jeli až do půl, protože my jsme se nedotkli ještě
přesně tohohle tématu, ano, který začne být klíčový. No. A půl hodinka bude asi tak možná stačit nějak na to, aby jsme to pojednali. A říká, že tam máš málo mailů. Málo, no, ale tak nevím, či je to důsledek toho všetkého, co se tu děje s tím útokom, alebo nie, ale je tu momentálně raz, dva, tři, čtyři, pět, šest mailů. No. Já bych nechal 6 mailů zatím s tím, že je vypořádáme v úterý, pokud dojdou další přes víkend, protože jestli máš nabourané stránky a nefunguje to, tak nechť posluchači píšou, co si to poslechnou ze záznamu, nech píšou maily. A mimochodem, máme tam nevypořádané maily z minula, jo. Áno, a to sú úplne iné téme, to sme vtedy riešili Afriku, a tak to by sme si ešte áno presunuli potom do tej listárne. No dobre, však to si doriešil technicky. A venujme to tomuhle, pretože to je, pro mňa to je klíčovej bod. Ja som vydal několik fleší a tři stály v týdnu za to. První fleš byla o tom, že jsem našel článek, který komentoval, asi to byl Washington Post nebo někdo takovej, který komentoval probíhající jednání mezi Spojenými státy a Iránem. Kdy, jako ten článek říká, že Spojené státy se hodlají dohodnout s Iránem, že Iránu podle odhadu expertů, ty už obohatili ten uran ve svých zařízeních na tak kritickou mez, že snad k tomu získání toho uranu 235 pro jadernou zbraň, že už jim snad můžou scházet 2 týdny nebo něco takového. A že se snaží tomu zabránit. A že vedou nepřímá jednání a že ty jednání nějakým způsobem jsou. A že už přinesli první výsledek, kdy Irán propustil nebo do domácího vězení v Iránu zatím převedl nějaký Američany, který držel ve svých věznicích. A Američani za to převedli do Kataru 6 miliard amerických dolarů, který zmrazili Iránu. No a teď se čeká, jestli dojde k výměně vězňů za ty peníze, že to je z americké strany jako znak dobrý vůle a že teda by ty jednání měly pokročit. No a to nevymyslíš, to nevymyslíš hlavou, že Američani do těch jednání dali nový téma, že tlačí na Irán, aby přestal Moskvě dodávat vojenský materiál, speciálně teda drony a součásti pro ně a to. Tak buď je pro mě prioritním cílem zabránit tomu, aby Irán získal jadernou zbraň. To jako takovýhle cíl má prioritu, že všechno ostatní vedle toho bledne. Aspoň pro mě, jo. A nebo a pak do toho nemotám Ukrajinu, drony a takovouhle věc, s tím si musím poradit sám. A nebo jsou pro mě důležitý ty drony. A pak jako nechápu, proč na Irán jsou sankce kvůli tomu, aby neměl jadernou zbraň. To prostě nevymyslíš tohle, to musí vymyslet v Bílém domě. Jo. A s Ukrajinou to souvisí a ukazuje to, že jak vlastně je ta situace pro Spojené státy a kolektivní západ vážný, když ty vážná na Ukrajině, když tyhle dvě věci spojí, že se snaží za každou cenu omezit vojenské schopnosti Ruska, takže tam asi jim teče do bod Ukrajině taky. Tak to byl první z těch důležitých fleší. Další z těch důležitých fleší byla, to jsem našel na malém americkém webu, o jehož kvalitě, ten web se jmenuje Hall Turner Radio Show a Hall Turner je americký novinář. Ten se dostal do konfliktu s oficiálním Washingtonem a já si nejsem jistý objektivitou informací na tomhle jeho serveru. Nicméně vyšlo tam něco, co stojí za pozornost a on tam konstatuje, že 3 z 5 raketových systémů Patriot dodaných Ukrajině byly zničeny.
A že tvrdí, že to je na základě zpráv turecké rozvědky. Já jsem to teda nikde potom nedokázal, on zdroj neuvádí a tam nedokázal jsem to ověřit a nedá se s tím nic dělat. Ale vydal jsem to, protože ta zpráva je natolik závažná. A z jiného zdroje víme, to bylo na začátku, to je asi 2 měsíce nazpátek, že údajně Rusové měli u Kyjeva vyřadit kinžálama, který ty patrioty se střelujou jako, jako papír růžov, ty papírový růže na šprejly na poutě. My dva, když si vezmeme, vezmeme vzduchovku a zrovna se nám netřese ruka, jo, tak ty patrioty fungují na ty kinžály prej úplně stejně. Ale zveřejnil jsem studie, že dva systémy prostě byly zničený těch patriotů. Takže asi tohle by potvrzovalo možnost, že teda jeden další. Čili to je další závažný aspekt, protože pokud by byly zničený patrioty, no tak samozřejmě by ta protiraketová obrana Ukrajiny utrpěla vážnou škodu. Ale pak byla ta nejpodstatnější flash. V týdnu, ty už se jí zmínil, to je záležitost toho Stoltenbergova zástupce nebo šefa jeho kanceláře Jensena, který prostě pustil pro ne nějaký norský médium. To je deník VG, ti, kteří jsou fandy Harryho Hoola z detektivek Joe Nesba, tak vědí, že takový médium existuje a vědí, že to je velký norský zpravodajský portál, dokonce největší v Norsku. No a ten přinesl záznam z tiskovky nebo z rozhovoru s panem Jensenem ohledně Ukrajiny a tak dále, kdy pan Jensen prohlásil, že Ukrajina by měla zvážit výměnu území za vstup do NATO. Tohle, já jsem, byl jsem první, kdo to v československém internetovém prostoru našel a pustil. Měl jsem při tom obrovský štěstí, že jsem se toulal po takových těch webech, kde si sleduju to, co se děje na Ukrajině. A jeden z nich, malej, velmi malej, tak ten s tím přišel a já jsem okamžitě šel na VG a tam jsem to ověřil, že to tam opravdu je a převzal jsem to a pustil jsem to. Tohle mě dvojnásobně těší, jednak pro závažnost toho materiálu, což je to podstatný. A potom musím si načechrat svoje peří. Českýmu mainstreamu trvalo 13 hodin, konkrétně Fóru 24, což je žumpa, tak Fórum 24.cz z mainstreamu bylo nejrychlejší. To s tím přišlo už za 13 hodin. Ty další s tím přišly za 15 a Česká televize s tím přišla až večer, druhý den. A sice v momentě, všichni až v momentě, kdy už se o tom zřejmě mohlo psát, protože už bylo oficiální dementy na to, ten já jsem napsal, že ten pan Jensen bude podrobený velkému tlaku. No, tak provedl soudružskou sebekritiku, jak v 50. letech. Přesně. Posypal si hlavu popelem a že to bylo neuvážený, nešťastný a že to bylo špatně a tak dále. A že samozřejmě na to prohlásilo, že podporujeme Ukrajinu a oni si sami rozhodnou a budeme je podporovat tak dlouho. Ale to není důležitý. A já jsem to taky napsal, že vůbec není, že to popřou a že dojde k tomu, bylo jasné. Ale že je zřejmý, pan Jensen ve svým pozici není žádný Bčko. A je jasný, že když tohle vypustil, takže se na tom, na těchto úrovních už prostě mluví o něčem takovém. Jo? Že už to prostě připouštějí. A ty se ptáš, co bude. Podle mě nikdo neví, protože, jak bylo řečeno, pokud tady se bavíme o Bidenovi a o jeho vyhlídkách vyhrát příští prezidentské volby,
pokud Biden nechce ztratit tvář a nechce být prohlášený za zbabělce a za někoho, kdo zrazuje americký nebo západní zájmy a podrazil Ukrajinu a tak dále, no tak musí vytrvat v podpoře Ukrajiny. Jenomže, když v té podpoře vytrvá a ta ofenzíva skončí tak, jak se zatím vyvíjí, a eventuálně její další jarní by dopadla stejně, no tak má vyhlídky na to, že vyhraje příští prezidentské volby asi jako příslovičná sněhová koule v pekle. Jo. Protože se stane, on prostě se tím, tou bezúznou podporou Ukrajiny, tak se dostal taky do pasti. Jestliže něco kategoricky prohlásíš a pak to musíš držet, ať to stojí, co to stojí, i když ti to může zlámat vás. A když dostaneš takzvaně zdravý rozum a ustoupíš od toho, tak tě v tom všichni vymáchají takzvaný čumák. A dají ti to sežrat. A to je přesně pozice Joe Bidena. To je v podstatě pozice kolektivního západu. A ty říkáš, co bude dál. Všichni mluví, eventuálně dneska se hojně cituje korejský scénář. Ačkoliv málo kdo ví, co to ten konkrétně korejský scénář byl a jak se k tomu došlo. Já mám odložený perfektní materiál z amerických zdrojů a naprosto neprůstřelný, a který zveřejním příští týden. Ten článek je dlouhý, ale ten popíše všem zájemcům o tom, jak se k tomu korejskému scénáři dospělo, co to znamenalo, jak trnitá k tomu byla cesta. A samozřejmě, že je tam americký imperialismus. V takovej tej, to není, já teďko nepoužívám slovo imperialismus v tom, jak ho používali bolševici. Jo. To necháme stranou. A je to takovej ten imperialismus toho 19. století, začátku 20. století, kdy Británie byla královna moří a mohla si všechno dovolit. To teďko převzali Spojený státy. A ten článek je prošpikovaný touhle ideologií. Nicméně je tam spousta zajímavých faktů a já to hodlám vydat. A pro ty, kterým nevadí dlouhý čtení, který mají rádi opravdu fakta a hluboký myšlenky nebo konzistentní myšlenky, tak ty se na tom vyřádí dostatečně. A korejský scénář, korejský scénář, ono do značné míry, ta situace vypadá jak za korejské války, jsou tam paralely, ale je tam taky spousta úplně jiných věcí. A ten pan Jensen, jestliže teda přemýšlejí v NATO o tom, že Ukrajina by mohla vyměnit území za to, že by Rusko souhlasilo se vstupem toho zbytku do NATO, tak ty lidi by si měli najít okamžitě jiný zaměstnání a měli by dělat něco jiného, protože nerozumějí politice, geopolitice už vůbec ne. A Rusku ještě míň. To prostě to jsou, jestli to takhle vidí, tak to jsou naprostý zoufalci, protože důvodem, proč Rusko se do té války pustilo, bylo to, že chtěli za každou cenu zamezit, aby Ukrajina prostě na to byla. Ty vzali v potaz ne úplně všechno, ale hodně toho v potaz vzali a berou to v potaz i dneska. A Ukrajině prostě oni, pokud nebudou poražený naprosto na hlavu a nezhroutí se, tak to Ukrajině nikdy nedovolí a budou prostě válčit dál. Bude to pro ně, je to pro ně existenční náležitost, zatímco Ukrajina v NATO pro Západ existenční náležitost není. A už to taky mnozí píšou, že co by kromě jiného Rent Corporation a takovýhle kapacity. A říkají, je pro nás důležitý, aby Ukrajina byla v NATO. Opravdu to potřebujeme. Nejsou ty náklady náhodou na to příliš vysoký. Je to náš zájem. A ten tlak sílí, když se objevily takové úvahy, ty první, jestli ta válka na Ukrajině náhodou se nevyvíjí úplně jinak, než je nám valený do hlav, tak když se to objevilo někdy leden, únor letošního roku, tak já jsem to nazval lámání ledu. Ale tohle už dneska je naprosto běžná záležitost, to už píšou všichni. A dneska
Dneska už píšou řada z nich, jakým způsobem, už se hledají scénáře, jakým způsobem tu válku vůbec ukončit. Ale mě ten scénář nenapadá. Vem si, že Biden v týdnu prohlásil, že ten zatykač, mezinárodní zatykač na Putina, že je správně. A že Amerika ho podporuje a že Amerika dodá důkazy, aby mohl proběhnout nějaký soud nebo něco takového. Jak chtějí pro Boha jednat s Ruskem? Jak si myslí, že budou jednat teda s Ruskem, když na Putina je vydaný zatykač? Nezbláznil se tam náhodou někdo a ono jich je asi víc. To prostě nejde, tohle to byl prostě propagandistický tah, aby Rusko dehonestovali. Já jsem četl v týdnu pěkný článek o tom jednání v Čídě, je od Belici, což je český arabista a diplomat dlouholetý, který je specializovaný na arabský země, teďko dělá v nějaké vysoké funkci na Blízkém východě pro OSN. No a ten napsal, že to jednání v Čídě z hlediska západu jeho cílu byl naprostej debakl. A jak říkám, on je v hierarchii našeho ministerstva zahraničí ještě pořád deny. A říká tohle. No a že prostě globální jich to vidí úplně jinak, než my si představujeme. A že to jednání v Čítě, to bylo záměrně konstruované tak, aby Rusko bylo potupeno a poníženo tím, že nedostane pozvánku. No ale jak je jednat o míru Rusko-Ukrajina. Bez Ruska. To zase, to nevymyslíš. To vymyslí v Bílém domě. A takhle to jde dál, ať zavadíš o co chceš. A vem si sankce. Podívej se na obilní dohodu. Mimochodem, mám před sebou rozkliknutý článek, který říká, že Katar a Turecko dávají s Ruskem dohromady novou dohodu. Ukrajinou to není. Která by zajistila vývoz ruského obilí těm nejchudším zemím na světě. Jo. To, čím oni kolektivní západ neustále vyhrožuje propagandisticky, že teda bude nás sledovat hladomor a že prej by to mělo být příští týden podepsáno v Budapešti a že už je domluveno, že tam přijede Erdogan, aby u toho byl. Jo. Čili něco se děje. A nikde tam není řeč o Ukrajině. Vem si, že Západ tvrdě bude v Indii, teďko bude příští zasedání G20. A Ukrajina přes veškerou snahu Západu i Ukrajiny se tam vnutit, tak Indie tam nepozvala. Prostě konstatovali, že byly pozvaný jiný země, kromě jinýho třeba Singapur a Alžírsko a ještě nějaké. Jiná země. Ale že nevidí důvod, proč by zvali Ukrajinu a jsou za to Indové vystavený velkýmu tlaku. Čili tohle všechno se děje a těch věcí, co sankce? Já jsem začal mluvit o té obilné dohodě. Proč? Protože ta obilná dohoda kromě jiného byla skrčovaná Ruskem proto, že to, co se dohodlo pro Rusko, tak Západ nesplnil. Byly to odstranění malých sankcí, uvedení do provozu toho čpavkového plynovodu Toljaty Oděsa. Ukrajinci ho vyhodili do povětří. Bylo to připojení té ruské kolchozbanky, nebo jak se jmenuje, do SWIFTu.
Západ to neudělal. Tlačil na nějaký úplně jiný nesmyslný konstrukce. Byla to záležitost toho, aby bylo odblokováno asi 200 tisíc tun ruských umělých hnojiv, které jsou blokované v západních přístavech. Nestalo se. Rusko požadovalo, aby byl obnovený dovoz zemědělské techniky a zemědělských náhradních dílů do Ruska. Nestalo se. Jo, nic z toho nebylo splněno. Proč by Rusko mělo jako souhlasit se zastavením palby, pokud by nebyly odvolené sankce minimálně částečně? Jo, mimochodem, když jsem mluvil o tom Iránu a jednání s Spojenýma státama, tak Spojené státy nabídly Iránu, že by jako sankce nezrušili, ale že by nad některýma přihmůřili jako oči a nevyžadovali jejich úplné dodržování, například u vývozu iránské ropy. To, a že jako další sankce, že by nebyly vyhlašovaný, pokud by nešlo o porušování lidských práv. No tak za porušování lidských práv můžeš za prvně prohlásit úplně všechno. Za druhý, udržet iránskou ropu v globálním měřítku potřebuje zejména kolektivní západ, protože jinak ceny ropy vyletí nahoru. Se netroufnou vymáhat teďko ani cenový strop, který sami stanovili vůči Rusku. Ruská ropa se pohybuje řádově 10 dolarů nad cenovým stropem a všichni dělají, že jako se nic neděje. A teďko, takže Rusku ty sankce nestoply, Ani ty malý spojený s tou obilní dohodou. Proč by Rusko si určitě tu podmínku při jakýchkoliv rozhovorech o čemkoliv dá a zruší Západ zatykač na Putina, podle mě vyloučená věc. Zruší nějaký viditelný sankce, zásadní, podle mě vyloučená věc. Tak jaká je pravděpodobnost? Nehledě k tomu, že s kým by to Rusko mělo uzavřít jako tu smlouvu o tom zastavení nepřátelství a zamrazení toho konfliktu s kolektivním Západem, který s ním uzavřel dvě minské dohody a my dneska všichni celý svět ví, že to vlastně byl předem plánovaný podvod, který měl uchlácholit Rusko, umožnit Ukrajině vybudovat dvakrát poraženou armádu, aby mohla zaútočit na Donbas. To jako si opravdu myslí, že Rusové to potřetí nechají, že se stejným kolektivním Západem, s kterým udělali tuhle zkušenost, který se tím vlastně chlubí, takže s ním podepíšou nějakou dohodu. A ne, ještě je tu jeden aspekt, který mluví proti uzavření té dohody. Ten, kdo Ukrajina přece vyhlásila, že jednat o míru s Ruskem nebo o příměří nebude, dokud Rusové budou na jejím území. A dokonce to vyhlásila zákonem. Takže z toho nemůže, je to zákon a nemůžou ho porušit. Jenom tak ho nemůžou porušit. No a když by to udělali, tak by to znamenalo, že jsou slabí, že nejsou schopní tohohle cíle dosáhnout. A já už jsem dneska na ruských kanálech četl, že to příměří, to zmrazení konfliktu by nejspíš znamenalo, že teda Ukrajina nemůže pokračovat, nebo má vážný problémy s pokračováním, ale že chce odechovej čas, kdy se bude moct znova skonsolidovat. Západ, že ji bude moct vyzbrojit, bude moct vycvičit vojáky, až bude v lepším postavení, takže pojede znova. Proč by tohle Rusko mělo chtít připustit? Existuje jeden jediný důvod, který z mýho hlediska, který Rusko k tomu může nutit. A to je buď ty důvody jsou dva. Buď vnitřní problémy, což nelze vyloučit a ty tam určitě jsou. A nebo prostě to, že Západ začíná rozjíždět zbrojní výrobu. A je bezesporu, ono mu to bude trvat, říká se nejméně 2 roky, někdy tak přelom roku 24-25. Ale pokud Západ najede na velkou výrobu munice a velkou výrobu děl, tanků a letadel a začne to lifrovat na Ukrajinu, no tak to rozhodně převýší ruský kapacity. To je bez debaty. Čili tohle je podle mě jediný kritický imperativ, který by mohl Rusko vést k zamrazení toho konfliktu. Ale je otázka, jak bude Ukrajina na přelomu roku 24-25 vypadat.
pokud se Rusko nezhroutí. No toto všetko, o čom si teraz rozprával, to inými slovami tiež pekne opísal Dag Daniš, komentátor známy slovenský, ktorý si tiež teda všimol tento nápad západu toho pána Janssena, že teda skúsiť vymeniť to územie za vstup do NATO. A hraví, že to bolo zaujímavé sledovať, ako teda to vyhlásil a potom hneď nabehli Spojené štáty a teraz to všetko znegovali, že to vôbec nie je pravda, že nič také nie je. A potom ten pán Janssen zrazu sa ospravedlňuje, prizná si chybu, hovorí o hrdinskom úsilí Ukrajincov v boji s Ruskom a tak, že zrazu otočí, vieš, že úplne takýto premotivovaný zrazu. A ten Dag Daniš hovorí, inými slovami to, čo si povedal ty, že tento incident dokonale ilustruje dvojtvárnosť západnej politiky voči Ukrajine, teda ten rozpor medzi aktivistickými pózami a realistickým uvažovaním vnútri NATO. Slová Janssena totiž odrážali realitu, oni pomenovali holú pravdu. Ak sa raz môže stať Ukrajina členom NATO, ak to vôbec pôjde, tak nepôjde to bez ukončenia vojny a bez usporiadania vzťahov Ukrajincami s Rusmi. Čiže nepôjde to bez dohôd. A on potom hovorí ten Dag Daniš, že no a práve tento konflikt medzi tým heroickým pózovaním a realistickým uvažovaním je vlastne najväčšou prekážkou riešenia. Lebo kým si budú na jednej strane západnej elity niečo prikazovať a na druhej strane zakazovať, tak sa nepohneme z miesta. Toto je presne to. Toto je presne to. Že ty aj sa nájde niekto, kto ten Janssen vlastne odhalí pravdu, že niekde tam v pozadí sa už o tom diskutuje, aj sa o tom hovorí a keď on to len tak ako niekde tak povie v rozhovore, že však no, že to je jedna z možností, hneď sa aktivizuje tá aktivistická časť, ktorá rýchlo príde a povie, že v žiadnom prípade hrdinsky bojujú Ukrajinci a my stojíme na ich a spustia sa všetky tie heroické veci, tie aktivistické. A ty vlastne v tej chvíli si paralizovaný a nemôžeš riešiť situáciu. Musíš, akoby, darmo si hovoril o realite, darmo hovoríš holú pravdu, musíš akoby z nej ustúpiť, musíš sa za ňu ospravedlniť, lebo nabehne aktivizmus. A aktivizmus hovorí, že predsa hrdinskí Ukrajinci bojujú a my budeme s nimi dovtedy, dokým to bude potrebné a budeme zbrojiť dovtedy, kým to bude potrebné a stojíme na strane Ukrajiny, kým to bude potrebné a sami Ukrajinci rozhodnú a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A tebe vlastne tento aktivistický prístup, ktorý my sme si tu na západe vybudovali ako niečo, čo sú naše asi európske hodnoty, tak nakoniec presne tento aktivistický prístup ti bráni v riešení situácie, lebo tú situáciu dokážeš vyriešiť len tak, že budeš proste sa držať reality a faktov, no ale keďže si ich musíš zakázať, lebo ideológia, ktorú razíš, je viac ako holé fakty a realita, no tak ako hovorí Dag Daniš, nepohneme sa z miesta. A o tom si ty vlastne presne o tomto hovoril. Že takto to máme. No, jo, presne tak. Borisku, ale už jsme u těch citací, já posloužím ještě něčím, co si teda chystám i na zejtra, kde vyberu jiný části. Marek Benda dal, kdo je Marek Benda, víš? Ano, to je ano. Pro slovenský posluchače, to je poslanec českého parlamentu, který se zřejmě ve sněmovně narodil, on už je poslancem od roku 90 do dneška, nepřetržitě. Prostě ten se tam narodil a ten tam asi umře. Přezdívá se mu, v některých kruzích se mu přezdívá stříbrnej buvol a ten ohledně konfliktu na Ukrajině prohlásil následující. A poslouchej, naše zkušenost a obecně zkušenost východnější části Evropy z říší zla teroristickou federací nelidských barbarů z asijských stepí, tedy Ukrajina, tedy Ruska, je jiná než v západních státech. To je jeden citát a pak mám tady ještě jeden, kdy rozebírá politiku Itálie vůči Rusku a konstatuje.
jen tam ten postoj společnosti není tak tvrdý jako u nás nebo v Polsku. Ostatně, kdyby na to Poláky nedrželo, tak ty bandity dávno zahnali za Ural, kam patří. A teďko mluví o tom, teďko jsou to ještě další věci, ty si chystám na zítra do Přítov, protože tohle nemůžu nechat jenom tak. A to takhle mluví jeden z nejvýznamnějších poslanců hlavní politické strany současné vlády v České republice. Já to zopakuju. Naše zkušenost a obecně zkušenost východnější části Evropy z říší zla, teroristickou federací nelidských barbarů z asijských stepí, tedy Ruska, je jiná než v západních zemích. Jo. A tady Itálie stojí na straně míru, rozuměj Ukrajiny. Obětí masových vrahů a prasat z Ruska. Jo. Ten postoj společnosti není tak tvrdý jako u nás nebo v Polsku. Ostatně, kdyby na to Polsko nedrželo, tak ty bandity dávno zahnali za Ural, kam patří. Tohle, když slyšíš, že to je významný člen vládní koalice, skutečně velmi významný a dokonce i uvažovaný kandidát, teda teďko to nehrozí, a už, ale byl to jeden ze zvažovaných kandidátů na ústavního soudce, tenhle člověk, nebo exot, to není člověk, to je prostě exot, tak pokud tyhle lidi jsou u moci, tak není naděje. Prostě není naděje na to, že se dočkáme něčeho lepšího. Vy máte tiež paragraf o hanobení národa, rasy, presvedčenia, sexuálnej orientácie týchto vecí? No, máme. No. A toto, čo tento pán povedal, to by podľa mňa mohlo už naplňať skutky tohto paragrafu, lebo my máme tiež na Slovensku takéhoto podobného človečika. On nie je síce žiaden poslanec, on je vraj novinár. Volá sa Arpád Šoltés. A on sa o Rusoch vyjadruje podobným slovníkom, ako o tých zostepí a neviem čo, a o Slovanoch a takto. Ale aj ho teda chceli za to nejak riešiť, lebo nejaký podnet na ňo išiel, ale potom to myslím, že pán prokurátor aktivistický Honc stopol, lebo teda nevidel v tom nejaké také konanie, ktoré by malo naplňať tento paragraf, tieto skutky z toho paragrafu o hanobení národa, rasy. Je to skrátka tak, že my už dnes niekto proste môže tieto veci povedať a nemusí sa obávať trestného stíhania, lebo to povie smerom k Rusom. A niekto iný, keby použil nejaký iný národ, tak by stíhaný samozrejme bol. Ja som s hrôzou sledoval vášho ministra vnútra Vita Rakušana, ktorý sa po tých útokoch Ukrajincov u vás v Českej republike vyslovil za to, že teda princíp kolektívnej viny je niečo obludné, čo musíte odsúdiť, pretože ak páchajú nejakú násilnú trestnú činnosť Ukrajinci dvaja, v tomto prípade chceli znásilniť, v dvoch prípadoch znásilnili teda, nie že chceli, ale znásilnili, jeden dokonca chcel zavraždiť nejaké dievča mladé a sa mu to nepodarilo, tak samozrejme vo vašej spoločnosti z toho vznikla silná odozva celkom logicky, tak hneď nabehol pán Rakušan, Vít Rakušan nabehol poučovať vás o kolektívnej vine, aké je to niečo obludné, čo by ste v žiadnom prípade smerom Ukrajincov teraz robiť nemali, lebo predsa za individuálny čin je vinný, ten, kto spácha individuálny kriminálny čin, tak musí byť individuálne on súdený a nie celý národ predsa. Tak to hovorí ten istý Vít Rakušan, ktorý sa tešil z toho, však to nie je žiadna novinka, čo teraz poviem, to sa v Českej republike hojne rozoberalo, veď mu to nakoniec zotrepali o hlavu. To hovoríte vy, pán Rakušan, ktorí ste boli za to a tešili ste sa z toho, že ste zabránili prísť ruským tenistkám hrať na nejaký turnaj,
Tešili ste sa z toho, keď si Hašek klakol na kolená brankár a prosil, aby ste teda nepustili ruské tenistky hrať hokej, lebo pre Boha živého, aká je to propagácia vojny. Tak v rámci kolektívnej viny ste ich všetky vylúčili, aj s bieloruskými tenistkami museli ísť domov. Rakušan sa z toho tešil. Hoci išlo o ruskú tenistku, ktorá je proti Putinovi a odsudzuje vojnu na Ukrajine, vás to nezaujíma, v rámci kolektívnej viny domov. Tešili ste sa z toho. A potom príde tento smrad Rakušan a bude vás poučať o kolektívnej vine, aké je to niečo príšerné voči Ukrajincom, a keď mu to otrepali o tú jeho debilnú gebulu, tak ešte si dovolil niečo v tom zmysle povedať, že nie je teda kolektívna vina ako kolektívna vina. Už si presne nepamätám, ako sa tento klský had z toho chcel vysičať von, vyklznúť, ale niečo, viem, že ešte aj na toto sa nejako zna, ja už viem, čo začal rozprávať, že niečo v tom zmysle, že toto, že ako on tam začal? On prostě, on to vysvětlil tak, no, že říkal, pokud spáchá zločin člověk, no, tak nelze uplatnit kolektivní vinu, protože je to konkrétní člověk. Ale pokud spáchá zločin stát, presně, ano, tak musí být postižení i všichni jeho občani. Tak. A potom mu hneď pripomenuli, že na norimberských procesoch, keď sa súdili nacisti po druhej svetovej vojne, tak síce páchal to štát, ale súdili sa jednotlivci na norimberskom procese. Pán Vidrakušan. A čo tento človek? Ešte potom na to nejak reagoval, alebo už to išlo do stratená? Už to vyšumelo, lebo už pán Rakušan ďalej nevládal, alebo nechcel už potom reagovať. Proste sa to zmizlo nejak, alebo stále sa to rieši? Ako to je vlastne? Ne, je ticho po pěšině. No, mainstream dělá, že jako je všechno v pořádku. Že se přece nic neděje. Že to taky je dobře. Jo. No. Prezident tento taky jako osolil. Ten říkal, že kolektivní vina na Ukrajinu, na Ukrajince, že to je špatně. Že se to nesmí. A dodal, že český národ má s uplatněním kolektivní viny velký bolavý zkušenosti. Jo. Mm. Tak on mi říká, že teda Němci, sudečtí Němci, byli odsunutí neprávem, protože přece na ně byl uplatněný princip kolektivní viny, ale že jich bylo odsunuto přesně tolik, kolik, a já jsem se na ty volební výsledky těch posledních svobodných voleb v roce 1937 díval, tak bylo odsunuto přesně tolik Němců, kolik jich volilo Henleinovu stranu. No. Takže to jako u sudeckých Němců, který jasně zradili republiku, jasně chtěli s těma méně cenýma Čechama zamect, tak jako kolektivní vina je špatně. Hmm. Ale Rusů, který sem přijedou hrát tenis, nebo paní Netrebko, ten koncert je zrušený, jo. Paní Anna Netrebko, dneska asi vedle Flemingový asi největší ženská zpěvačka operního nebe, která vůbec existuje, tak ta nesmí do Prahy. Jo. To je... No, ale víš, ale však tu sa... To už nie je len o tom teraz, že sa tu môžeme rozčulovať nad tým, že nejaký Vít Rakušan alebo váš prezident si nevšimli, že pri jedných princíp kolektívnej viny odmietajú a pri druhých Rusoch ho sami páchajú. Tu už ide o to, že jednoducho, predsa to sú trestné veci. Máme predsa zákon o hanobení národa, rasy a presvedčenia. Ak Benda toto povie, musí byť trestne stíhaný. A nie, že pretože, aha, to sú Rusi, tak môžete. Pretože sú to Rusi, sa môžu porušovať zákony? Akože na Rusov zákony neplatia? Teda, že keď sa vy vyjadrite o Rusovi, tak v poriadku, tak tento zákon, ktorý je niekde paragrafovom z nej, tak ale na Rusov sa nevzťahuje. Takže tých môžete. A čo, aj zabíjať môžeme? Teda tých Rusov, keď ich niekde stretneme, to je už dovolené. Akože ak sme odmietli princíp kolektívnej viny, ako je možné, že pri Rusoch ten princíp kolektívnej viny proste
je možný. A to sa už bavíme o trestných veciach. Vieš, počko, to je paragraf o hanobení národa, rasy a presvedčenia, za to môžeš ísť do väzenia. To nie je sranda. Ako je možné, že si nejaký Benda môže dovoliť toto beztrestne povedať a nie tej sily na svete, ktorá by ho za toto trestne stíhala, lebo je momentálne také ovzdušie spoločenské, že teda asi by sa to teda nepatrilo, lebo keď teda pre Boha živého sa to týka Rusov, no tak ešte by to vyzeralo, že sme za Rusova, za ich vojnu na Ukrajine, no tak necháme mi ho ďalej dýchať a žiť a nech si on ďalej toto rozpráva a nebude vôbec nejakým spôsobom trestne stíhaný. Borisku, ja sa na tomto míste musím omluviť Marku Bendovi. Protože ten článek, z kterého jsem čerpal, tak jsem zjistil, že tam jsou citace dvou politiků ODS a to, co jsem přisoudil Marku Bendovi a to, co jsem tu dvakrát přečetl, tak neřekl on, ale jakýsi Šimíček, což je publicista a člen ODS Ondřej Šimíček. Takže tímto se omlouvám Marku Bendovi. A myslím to naprosto upřímně, omlouvám se mu. Ale to, co jsem přisoudil jemu, tak řekl a veřejně jak si za tím stojí jistý Šimíček. No to je přece strašný. To sice není teda jeden z vedoucích pohlavárů ODS, ale on je tuším z Brna. A taky to nebude úplně nevýznamný trafikant z hlavního nádraží. No, tak je to presne tak, ako s tou Ukrajinou, že aj by si chcel niečo riešiť, aj by si chcel nejak reálne fungovať, ale nedá sa, lebo aktivizmus nabehne a potom sa ten aktivizmus proste bije s tou realitou a musí vyhrať aktivizmus, no tak proste sa nehýbeme ďalej. No tak presne ako v tomto prípade. Však realita velí tieto prejavy nenávisti zakázať. A trestané sú normálne klasickým súdnym spôsobom. No ale vyhrá aktivizmus nakoniec, vyhrá to, že jednoducho dnes sme protirusky a je to vlastne, v podstate sa to takto ešte na otvorene nepovie, lebo by to vyzeralo zvláštne, ale vlastne vo vzduchu sa už nesie to a vidíme to na takýchto prípadoch, že keďže nie je nikto potrestaný, tak sa vlastne vo vzduchu nesie to, že v prípade Rusov toto robiť môžete. Je to dovolené. No tak môžete pokojne, beztrestne na nich uplatňovať princíp kolektívnej viny. Môžete pokojne hanobiť ich národ, lebo s istotou viete, že nebude toho, kto by vás za to stíhal, lebo ovzdušie je proste také, aké je. No tak, takto si tu fungujeme. No nič, Vlčko, pozerám, že sme to natiahli. Asi sa môžeme rozlúčiť, čak ja onedlho o chvíľu stávam a cestujem do Českej republiky, takže... Takže to asi na dnes odpískáme, čo povieš? No ano, odpískáme to, protože ty cestuješ už za chvíli a já cestuju ráno taky, takže taky budu za volantem, i když podstatně kratší dobu než ty. Doufám, že se potkáme v Příčovech, jak máme naplánováno, těším se na to, těším se i na Petra. No a děkuju ti za dnešní večer. A všem našim věrným posluchačkám a posluchačům děkuju za trpělivost, kterou s náma měli, eventuálně asi i přes technické potíže, protože on nezazvonil ani telefon, jak jsem si všimnul. Ja som si všiml, že úplne, že keď sme začali vysielať, tak nejaký zvonil, tak teraz neviem, že či preto, že nás chcel niekto upozorniť, že povedzme, nepočuť, alebo neviem, ale potom počas relácie nie, potom už počas relácie nezvonil, takže neviem ani v tejto chvíli sám, aké boli technické možnosti a nemožnosti nás počúvať. V každom prípade tak, či onak relácia bude v archíve, takže maily písať môžete aj počas víkendu, ako ste počuli, teda listáren si dáme v tom štandardnom čase, samozrejme, ak všetko vyjde, tak v útorok o 9. hodine ranej a ak teda bude presto, tak by sme sa ešte dostali vlastne aj k tým mailom, ktoré sme nevybavili ešte pred tých dvoch týždňov, keď sme mali poslednú hodinu vlka, keď sme sa bavili o Afrike, tak vtedy sme teda maily nestihli prečítať. Ja som, ako som hovoril, bol potom na dovolenke, takže skúsili by sme aj tie vybaviť. Takže studio@slobodnyvysielac.sk, píšte maily aj cez víkend, ale dajte tam do hlavičky toho mailu, do titulky toho mailu, že hodina vlka. Dobre, tak na dnes všetko, Vočko, ďakujem ti veľmi pekne a teším sa na zajtrajšok. Dobrý čov. Tak. To bol... A šťastnú cestu. Maj sa pekne, to bol Vočko, zakladateľ a prevádzkovateľ internetového portálu Kosa. Lúči sa s vami z Banskobystrického štúdia aj Boris Koroň. Majte sa pekne, do počutia.
Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.